pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Zgance Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Jsme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkými švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak, ještě jednou hezký večer. Věřím, že jste se dočkali, že jste vydrželi tu akademickou čtvrthodinku, která dnes opět nastala, a již myslím, že jsme ve spojení se všema. Takže, Vítku, já tě vítám ve vysílání, ahoj. Ahoj Pavle, zdravím tebe, zdravím všechny posluchače našeho svobodného vysílače a i čtenáře Aeronetu a samozřejmě na poslední řadě i hlavního protagonistu i tebe, VK, ahoj. Ano, to jsem chtěl taky. Já se také připojím k přání všem posluchačům a čtenářům Aeronetu.cz a posluchačům svobodného vysílače CS také přeji krásný pěkný večer, takže to nebudeme zdržovat a hned do toho hupsneme. Přesně tak, takže jedem, máte slovo, pánové. Reinhard Heydrich, šéf Hitlerovy zločinecké organizace SD, dokud ji čeští parašutisté neposlali do pekel. Muž, který chtěl provést definitivní řešení české otázky. Hans Hamacek. Hans Hamacek, asi taková má být budoucí česká transkripce jména předsedy ČSSD. ČSSD tedy alespoň zatím. Zřejmě na počest vypálení Lidic, anebo obětí staného práva, anebo nacisty zavražděných členů ČSSD, chce Hans Hamacek, respektive Jan Hamáček, stranu ČSSD přejmenovat na SD. Včera se tato informace objevila v Právu, dnes v Lidových novinách a Mladé frontě dnes. Vy, kteří pravidelně sledujete facebookový kanál Svobodného vysílače, už víte ze námi zveřejněných informací, že Jan Hamáček chce stavět atomové komplexy v dosahu džihadistů, lobuje v Tádžikistánu za úředníky Alfreda Brunslíka a Miroslavu Hrnčířovou za společnost Uranium Industry, kterým zmizely pod rukou české státní miliardy. Tak jenom doufejme, že brzy nebudeme muset v posledním svobodném území Evropy, tedy v Anglii, stejně jako v roce 1941, cvičit nové parašutisty, aby zopakovali historii Reinharda Heydricha, respektive Hanse Hamacka. Tak VK, co říkáš na snahu Jana Hamáčka přejmenovat ČSSD na SD? Kopíruje to další snahu sudetu německé lobby ve směru k ČSSD po mnoha poradcích Bohuslava Sobotky, Lubomíra Zaorálka, kteří působí i v proněmeckých vlivových organizacích. Vy si, jak jsme spolu dělali třeba ten článek Německý orloj české politiky, vy z Praha sobě například, vy z Petr Fiala ODS, prostě německá lobby prostupuje mnoha politickými stranami v České republice.
No tak změnit značku ČSSD za zkratku SD, což navazuje konotace na nacistickou tajnou službu Sicherheitsdienst, které šéfoval generál policie Reinhard Heydrich, je trochu zvláštní, zejména potom v konotacích na historické reálie Československa a především protektorátu. Oni mají v Lidovém domě poradce americké, pana Freemana, mají tam, myslím, ještě jednoho tam mají, teď si nepamatuju to jeho jméno, to jsou poradce americké, nebo americká poradenská společnost, oni jim dělají volby a tohle to možná vychází i od nich z nějakého důvodu, protože v Americe se říká, jako, že všechno, co má víc než 3 písmena, tak netáhne voliče. Jo, oni tomu říkají deal breaker, něco, co prostě kazí plány, kazí smlouvy. Proto všechny americké organizace, společnosti, úřady, instituce nemají ve zkratce delší názvy než jenom 3 písmenka. A ty, které mají delší, tak většinou nemají nic společného s bezpečnostními složkami. Například NASA je ze 4 písmenek složená výjimečně, jinak všechno americké úřady mají maximálně 3 písmenka. NSA, FBI, CIA, DEA, IRS, Berňák a tak dále. To znamená jenom 3 písmena maximálně. A tohle to je spíš jakoby jakési kopírování nějakého amerického modelu, protože proč? Nejsou kádry. To je problém nejenom ČSSD, to je i tady v Německu problém všech politických stran, protože cílem je destrukce a rozpad národních států v rámci globalizace, v rámci nasunování světového řádu, který bude mít jenom jednu vládu, to znamená vládu, světovou vládu domu Sion. Jedinou sionistickou vládu. K tomu je třeba rozbít národní státy, národní hranice, národní identity, národní kultury, no a národní vlády především. Proto nejsou kádry. Je to systémový proces. To znamená, oni ty kádry by mohly být, kdyby bylo chtěno, kdyby byl zájem je mít, ale je nařízeno, že žádné nové kádry se nesmí vychovávat. A ty, které už jsou vychovány z minulého systémového období, to před rokem 89, ty se nesmí dostat k moci. To je zapovězeno. To je prostě něco, co se nesmí. Takže ty lidé jsou odstaveni. Proto si všimněte, že skuteční ekonomové, odborníci na zahraniční politiku, na ekonomiku, ti všichni byli po roce 89 odstaveni. Toho jste si možná všimli v 90. letech při transformaci lidi nebo odborníci, kteří varovali před kuponovou privatizací, před různými fondy a tak dále, varovali dopředu, co se stane, tunelování, vyvádění majetku a tak dále, ale byli umlčeni, byli odstaveni. Někteří byli dokonce úplně ukončeni z určitých důvodů. Pan Dubček například na dálnici měl v uvozovkách nehodu a zkrátka tyhle ty lidi museli být úplně odstraněni, protože představovali něco minulého, co muselo být odstraněno. A změna názvu podle mého názoru bude jenom jakýmsi prvním krokem, to znamená SD a návazně na to i změna vedení sociální demokracie. Znamená nové tváře. Ale jaké to budou tváře? No budou to tváře takových lidí jako třeba pan Petříček. Mladí, neskušení, elévové, sice zasvěcení pod Svatavou, pod Rytem, zednářským samozřejmě, ale neskušení a hlavně naprosto odcizení od vlastenectví a vlastního národa. To znamená, to jsou chodící politická zombie, které můžete postavit k pomníku padlých hrdinů, popravených za protektorátu a oni tam budou koukat a oni nebudou rozumět souvislostem a budou mluvit německy a budou hajlovat u toho. A protože nebudou vědět ani, co dělají.
Oni reagují jako améby pouze na ty základní podněty, to znamená, tady máš něco, to řekni papír do jedné ruky a tady máš peněžní hotovost do druhé ruky. Za to dostaneš zaplaceno. A jako améba reaguje jenom dvousignálově, to znamená ano, ne. Takže tady něco mám a já něco udělám a tím to hasne. Ti politici, podívejte se na jejich nepřítomné výrazy při tiskových konferencích. Oni jsou pod vlivem, někteří jsou dokonce pod drogama. Oni jedou hodně drogy, to bylo ještě i před rokem 89, kdy funkcionáři, aby zvládli tlak uvnitř partaje, tehdy ještě KSČ, tak jeli na drogách. To bylo známé o některých politicích a tehdejší partaje nebo tehdejší KSČ před listopadem 89. Ale to jako neskončilo to. Dneska se podívejte na ty politiky, jak oni mluví z cesty. No někdo na to třeba není a nebo na to nemá peníze a podobně, tak jede třeba jenom alkohol. Různí Kalouskové a další, ale oni jedou normálně drogy. Oni mluví z cesty, mají rozšířené zorničky a neodpovídají na otázky, protože nerozumí souvislostem ve větách. Proto neodpovídají třeba na dotazy, anebo jsou, mají rozhovor v televizi a oni opakují pro něco dokola, koukají nepřítomně a mají rozšířené zornice, když se díváte na detailu, když máte televizi s vysokým rozlišením, HDčko nebo ultra HDčko a je detail na politika, tak vidíte, jak má rozšířené zornice, je pod vlivem drog. No, protože oni, na ně je vytvářený obrovský tlak, na jejich rodiny, na jejich děti, ztratí se vám vaše dítě, dostane nějakou nemoc, implementujeme vám rakovinu do vašeho těla různě, nadálku, když nebudete poslouchat. No, takže oni se bojí, oni jsou ve strašném stresu a když oni cuknou, tak dostanou nějakou smrtelnou nemoc. Podívejte se, jak dopad třeba pan Gross, také z ČSSD. Myslíte, že tuhletu nemoc tak nějak chytil najednou a však víte ty podrobnosti, jakou on měl nemoc, strašnou, zákeřnou, která mu vlastně úplně vypínala mozek a potom se nemohl ani hejbat a tak dále, a tak dále. No to jsou strašné věci, no samozřejmě, ale chápete, on byl, i když o mrtvých jenom dobře, opravdu namočený v různých transakcích, nebudeme to tady rozebírat, že různé akcie a různé energo, Moravia energo a různé transakce a tak dále. A transportované zbraně do embargovaného Iráku, že? Ano, přesně tak. Takže takhle, on věděl hodně věcí na hodně lidí a pokud víte tyhle informace, tak většinou se nedožijete příliš vysokého věku. Protože představujete příliš obrovskou hrozbu pro určité lidi, na které byste v budoucnu mohli začít práskat. Ne dobrovolně, ale že třeba někdo by vás přimáčknul a museli byste začít zpívat a potápět i ostatní, o co o nich víte a tak dále. No, chápete, tohleto jsou, víte, to je mafie. Jo, oni si říkají politici, ale oni jenom reprezentují nějaké mocné kruhy. To znamená, oni reprezentují někoho. Když se podíváte, oni se dostávají do politiky, kde berou ty peníze. No, to jsou ty jejich loutkáři, kteří stojí za nimi. Oni ho dostanou, oni ho takzvaně udělají do politiky. Přivedou ho, on je mladý, on neví, která bije, nemá zkušenosti, ale oni ho ovládají na těch provázkách a ty peníze mu poskytnou a vzdělání na zahraničních školách v cizině mu poskytnou. Nikdo neví, jak se tam dostal, jak udělal zkoušky, kde vzal peníze, kdo mu to tam zařídil, nikdo nic neví, to se nikdy nedozvíte. A najednou on má prostě ve svém CVčku, že tohle to má a tamhle studoval a tohleto a potom on přijde do České republiky nebo na Slovensku a začne svým spoluobčanům kázat moudra o tom, jak by měli žít. Že on je chytřejší. Protože on má nějaké zvláštní divné cizí školy někde v cizině. Takže chápete, normální smrtelný člověk se nedostane na tady ty struktury, na tady ty fakulty a to je naprosto vyloučený. To je jenom, to jsou pro elitní vybrané elity, které mají budoucí úlohu takzvaných řídících kádrů globalizace.
A to musí být lidé, kteří nejsou kádři, ale kteří jsou likvidátoři pozůstalosti. Připravení a odhodlaní úplně ke všemu. Proto znovu si musíte uvědomit, že globalizace, budování světového řádu, který bude mít jenom jednu jedinou vládu pod kontrolou sionistů, neusiluje o budování něčeho. To oni mají pod svojí kuratelou sionisté. Ale abyste mohli něco postavit na planetě, která není nafukovací, tak nejprve musíte zbourat to staré. Zničit a zlikvidovat původní národní státy a na jejich troskách vybudovat sjednocená impéria, která budou řízena pod jednou jedinou světovou vládou. A proto je třeba, aby jednotliví politici, kteří jsou takzvaně pod rytem, to znamená, jsou zasvěcení v rámci určitých procesů kabaly a zednářstva a vědí, co musí dělat, tak musí zahájit likvidace svých vlastních partají, svých vlastních stran. Buď tím, že je dostanou na hranici volitelnosti až nevolitelnosti a ještě pro jistotu zpřetrhají veškeré staré kulturní vazby vztahující se k názvu strany. To znamená, když řeknete SD, už nikdo si jako neřekne, no co to je SD. Když řeknete ČSSD, tak je to jasné. Kdyby to byla nějaká prostě to slovo české nebo česká a jako nebo československá, protože to je československá sociální demokracie, to už tam jako úplně taky chtěli škrtnout nebo chtějí škrtnout. Takže oni zkrátka chtějí ten odkaz na bývalou federaci úplně vyrušit z názvu strany a zároveň chtějí odstranit i název Česká strana sociálně demokratická. Takže strana, takže jenom SD. No, Sicherheitsdienst, tajná služba, které šéfoval Reinhard Heydrich, měla zkratku SD. Já nevím, jestli se v Lidovém domě zbláznili, zešíleli, nebo tam používají pana Freemana další poradce k takovýmhle eskapádám. On je také mimochodem, také nosatý pán, je také žid, tohleto z New Yorku. Ale proč to dělají? No, protože likvidujou samozřejmě, protože podobné procesy čekají v ostatní partaje, ostatní strany v České republice, i tady v Německu dochází k, se podívejte, co tady probíhá v CSU, odstranili Seehofera, teď jako Angela bude odcházet na likvidace, všechno, prostě rozvrat úplně, všechno Gleichschaltung. A to bylo na jinou diskuzi. Každopádně tohleto mi připadá jako už urychlování procesu, které by normálně přišlo až později, ale najednou někdo na to tlačí. Někdo na to šlape. Pořádně. A víte, oni by se měli vrátit, kdyby chtěli jako zlepšit své preference k svému původnímu základu. To znamená rodina, klasická, tradiční, pracující rodina, levicově orientované, tenhle ten důraz. Ten by měli nějakým způsobem znova ukotvit a více se zaměřit na voliče, řekněme, dnešních lidovců se sociálním akcentem. Protože jsou lidovci, kteří mají takzvaně akcent více nastavený směrem do kléru. To znamená k Vatikánu, k náboženství, takže tam ne. Ale mnoho lidovců je orientováno směrem k sociálním aspektům. Takže tam by klidně ČSSD mohla volit, teda ne volit, ale lovit voličské hlasy. Jenže bohužel je nedůvěryhodná.
tyhle ty skupiny lidí, kteří se nacházejí vlastně v tom politickém středu lehce vlevo, tak o to je vlastně největší zájem, protože těch je nejvíc. To jsou zhruba ti lidé na těch 50 let, to jsou ti voliči, kteří mají už životní zkušenosti a tak dále, a tak dále. A všechny strany dnešní doby se o ně chtějí porvat. Nejvíce tam loví hnutí ANO, loví tam komunisté, loví tam SPD a loví tam samozřejmě i sociální demokracie v tomhletom okruhu. A každý se chce o ty lidi nějakým způsobem porvat. Takže oni chtějí jakýsi restart, ale přejmenováním strany to tomu nepomůžou, protože to by museli změnit i tváře v té politické straně. Ale kde pro boha, když nemají žádné schopné kádry? Jaké to budou kádry? No budou to pouze zase kádry typu pana Petříčka a podobných. To znamená, budou to tváře za každou cenu nové, ale kádry neskušené. Neskušené s politikou, bez odborných znalostí a zkrátka jenom, aby bylo ukázáno, že je to něco nového a to samo o sobě, že má něco zachránit. Vůbec, tohleto už v dnešní době nefunguje. Voliči, co dneska preferují, tak jsou radikální kroky. Radikalizace voličské základny komplet, nebo můžeme říkat komplexně celého elektorátu, kdy lidé už nechtějí slyšet prostě nějaké takové ty klasické, tradiční politické výroky, ale chtějí nějaké rázné kroky. Zatočíme s tímto problémem. Zatočíme s támhletím problémem. A chceme někoho, kdo maká, kdo nekecá. Proto takhle oni pořád volí Babiše, protože on dělá přesně to, jak to funguje. Pracuje stejně, jako pracuje Donald Trump. On také říká přesně, tohle to je třeba udělat a tohle to se dělá špatně. A říká, používá velmi tvrdá slova a útočí a je kontroverzní. A tomu přihrává voliče. No a myslíte si, že Babiš to neví? No však on má také své odborníky na volební marketing. Čím víc on je kontroverznější a čím více on vyvolává rozporu, no tak tím více on má voličů. No protože voliči chtějí někoho, kdo je kontroverzní, kdo konečně už zatočí s takovou tou takzvanou politickou korektností, s takzvaným neoliberalismem, protože to zabíjí. Něco jiného je ovšem to, když lidé si myslí, že tohleto je jakýmsi nástrojem na zlepšení procesu. Ne. To není na zlepšení procesu pro národní ukotvení. Když volíte takové strany, jako je hnutí ANO, nebo když volíte zkrátka třeba i, já nevím, nějaké nové projekty, nějaké nové subjekty, tak vždycky jenom volíte jinou alternativu procesů, které vedou ke globalizaci a k bližší a těsnější integraci v rámci takzvaných nadnárodních struktur. A jediný lakmusový papírek, nebo řekněme kontrolní test, který vám zaručí, že volíte alternativně, no tak to je jedině v tom případě a v tom okamžiku, když daný politik nebo daná strana má jasný názor na vystupování z Evropské unie, to znamená, chce vystoupit z EU, za druhé má jasný názor na vystupování ze Severoatlantické aliance, to znamená, chce vystoupit z NATO, a zároveň třetí test, a ten důležitý je, že taková osoba se nebojí pojmenovat řídící procesy, kdo stojí za světovou globalizací? Světový sionismus. A tohleto dokáže v současné době, v této chvíli, pojmenovat, no, na politické scéně, a já nechci teď nikomu křivdět. A je možné, že nemám takový přehled zase o českých politických stranách, ale v téhle chvíli jediná osoba, která má tyhle ty parametry, tak je Adam Bartoš z Národní demokracie. A ten měl a má dodnes sakra velké problémy za to, co říká, za to, co píše, za to, co publikuje. Takže on splňuje tyhle ty parametry.
No a podívejte se na národní demokracii. Oni to nemají s nějakými preferencemi zrovna dvakrát slavný. Takže ano, ono se řekne alternativa, ale víte, problém je, když si zvolíte někde nějaké cíle a najednou zjistíte od těch politiků, že ona ta alternativa pro ně je jaksi jenom odsuď pocuď. Z těch třech podmínek, které jsem teď jmenoval, většina z nich má problém splnit byť třeba i jenom dvě z nich. Jednu třeba ano. Shodnou se třeba na vystupování z EU. Ale s tím na to už to není tak skvělý. A nebo se shodnou na dvou možných, že chtějí z NATO i z EU, ale zase nepojmenujou v rámci ekonomických procesů a těch dalších návazných problémů, které způsobují, řekněme, ovládání jednotlivých politických stran. To znamená, že kdo stojí za ovlivňováním politiky a ty peníze, které proudí na takzvané genderová studia a na přeprogramovávání ve školách, různé inkluzivní programy a do neziskovek, tak kdo je tím zdrojem? No, světoví sionisté, kteří se snaží o ukotvení světové vlády. A nástrojem této světové vlády bude globalizace. Nebo už dnes je globalizace. Takže a to politici se bojí o tady těch věcech mluvit. Z jednoduchých důvodů, protože ti, kdo je financují a kdo je drží na těch špagátkách, ti loutkovodiči, no tak to jsou oni. Proto nikdo si nedovolí říct jedno jediné slovo křivé tam a tam, že třeba, já nevím, on má nějaké politické ukotvení, on někam přijde, on někam kandiduje, skončí volby. Teď on se dostane do nějaké funkce a uběhne několik týdnů, nebo aby jsme nekřivdili několik měsíců a najednou od něho slyšíte slova, která slyšíte od lidí, o které byste si nikdy ani neopřeli kolo. To znamená, to jsou takové ty různé konotace, o kterých už jsme mluvili minule, to znamená různé najednou změny postojů, názorů, proti Huawei a hrozby a chválení čučkařů a bis a varování před dezinformačními weby a že Rusové mají nějaké zpravodajské akce v České republice a tak dále, tak dále. Zkrátka opakování nějakého narrativu, který byste od politiků, kteří byli zvoleni alternativou, díky alternativě se tam dostali do toho parlamentu. Tak nikdy byste taková slova od nich nečekali. A podívejte se, a oni je říkají. A nikdy byste od nich nečekali, že jakmile se dostanou k moci, jakmile se dostanou do parlamentu, že začnou dosazovat na kandidátky židozednáře. Najednou, z ničeho nic. A ostatní jsou jakoby posunováni dozadu z nějakého důvodu. Najednou slyšíte divná slova, jakoby, která vám nedávají vůbec smysl. A já to tady nebudu jenom rozvádět, ani nechci samozřejmě, ale velmi často se dočkáte i takových nepěkných věcí, že někomu vyjadřujete podporu. Já jsem napsal, já jsem to ani nehledal, ale pamatuju si, že to byly nějak tři články už před několika lety. Jsem podporoval a vyjádřil jsem podporu a opravdu velmi silně paní Samkové, Kláře Samkové v té její kauze, v té věci a ona tak nepěkně se o nás otřela o Aeronet na Novotného Lávce při tiskové konferenci, myslím ve středu, Vítek tam byl, takže ví. A samozřejmě, že ona to mohla říkat jenom kvůli tomu, aby jako ukázala, že není na té straně těch dezinformačních webů, když tedy kandiduje na místo, myslím, zástupkyně ombudsmanky nebo náměstkyně, nebo nevím, jak to víte, ví daleko lépe vlastně tady tu věc, ale zkrátka to je v Bibli a říká se tomu zapření Krista. Jo?
A to je špatný signál. Hodně špatný. Protože jestliže někdo pomáhá někomu, ať už je to politik, anebo je to někdo jiný, tak by se nikdy za podporu od alternativy neměl stydět. A nejenom stydět, ale neměl by ji vůbec nějak nálepkovat a dehonestovat. Označit náš server za, že tam je ta formulace jako tak obecně, že všechny ty dezinformační weby a aeronety a další a všechny ty další šílenosti, to opravdu je určitým způsobem začarou, protože já si nemyslím, že je dobré označovat za šílenosti lidi, kteří podporují a pomáhají paní Slonkové, a že označovat za šílenosti server, který pomohl znovu zvolení pana prezidenta Zemana, jsme pomohli a pomáháme v mnoha ohledech prosazovat ty správné teze, správné směry, a jestliže někdo říká, že šílenosti, že Aeronet, který už čte téměř 3 miliony lidí měsíčně, tak říkat, že jsou to šílení lidé, je, myslím si, velkou ránou pod pás i tedy nejenom naší redakci, ale především těm lidem, kteří podporují alternativní politiky a alternativní, můžeme říkat, osobnosti. Protože Klára Samková mnohokrát se vyjádřila velmi správně, velmi odvážně, nebojácně ve vztahu k migraci, ve vztahu k islámu a tak dále. To je něco, co zaslouží ocenění, ale Některé výroky musí být opravdu váženy, protože tím dochází vlastně ke ztrátě důvěry, a tohleto každý si to musí přebrat sám. Každopádně, já kdybych to měl jenom tady to ukončit, tak změna SD nebo ČSSD na SD je pouze jakousi destrukcí nebo pokračováním destrukčních procesů, protože strana, která má tradici více než 100 let, chce se distancovat od názvu Česka a nějak ho vypustit a vrátit se nebo přejít nějakému názvu SD, což konotuje Sicherheitsdienst, tajnou službu německou, které šéfoval Reinhard Heydrich za protektorátu, tak to je opravdu tragické. Ale jenom to ukazuje, že nejsou kádry a že ČSSD je na tom ještě hůře, než jsme si mysleli. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, a pustili bychom se do dalšího tématu. Já Vítka neslyším, takže nevím, co se děje. Vítku, jo, teď mě slyšíš? Ano, už je to v pořádku. Jo, pardon, já jsem měl zaplý mikrofon, myslel jsem, že ho mám vyplý. Tak, máme 19.50, já jsem chtěl ještě k Novotného Lávce se vyjádřit, ale opravdu nemáme čas, musíme si ještě další téma, protože to je dost podstatné, protože na druhou hodinu jsme si chtěli nechat události, které se odehrály v rámci puče ve Venezuele. To je velmi důležité, to je druhá Sýrie, co se tam odehrává a tak podobně. Takže ještě další téma zvládneme, dvourychlostní Evropu nezvládneme, zvládneme ale Tiskaly. Český Tiskaly znovu zahazuje e-maily českých občanů, pokud obsahují URL odkazy na Aeronet. Poštovní server Tiskaly na úrovni sieve filtru aktivně odmítá a bouncuje příchozí e-maily, pokud obsahují URL odkazy na aeronet.cz. Lidem chodí zpátky od providerů informace, že Tiskaly server odmítl e-mail přijmout. Máme tady opět další pokus o selektivní cenzuru vybraných serverů v rozporu s Ústavou České republiky. Jaké k tomu máš VK bližší informace? Jedná se o cenzuru bez skrupulí nebo pouhý, řekněme, čirý aktivismus? Protože já bych se spíše přikláněl k tomu aktivismu. Já jsem chtěl původně, že bych ti teď dal slovo, ty by si k tomu něco řekl a potom bych ještě já doplnil nějaké informace, a protože nemáme čas, tak to doplním velmi rychle. Protože já jsem tady našel docela zajímavou smlouvu z 1. září 2017. Musíme si uvědomit, že to byl zhruba měsíc a půl do voleb, do parlamentních voleb 20. a 21. října 2017. Takže smlouva z 1. září 2017, kdy akciovka Tiskaly Media AS
poskytla nepeněžitý dar straně Piráti v hodnotě 1 000 000 korun. Tady se jednalo pouze o reklamy, čili reálně ten milion nešel na účet Pirátů, ale jenom společnost Tiscali Media udělala reklamy Pirátům za rovný 1 000 000 korun. Ta reklama probíhala třeba i tak, taková propagace úplně naprosto průhledná, že Tiscali na svých serverech uveřejnil až dětsky průhlednou zprávu Transparency International CR z 12. října 2017, to znamená 8 dní před volbami, zveřejnili informaci, že Piráti, Zelení, STAN a TOP 09 mají prý nejprůhlednější financování volební kampaně. No a Tiscali Media AS sídlí na Václavském náměstí, Nové město Praha 1, jejím vlastníkem je Kamil Koupí, Černá ulice, Nové město Praha 1, prokuristou, zároveň výkonným ředitelem a minoritním vlastníkem Tiscali Media je Michal Kubík. V dozorčí radě sedí Vlastimil Vybíhal. No, ale Tiscali Media AS a Kamila Koupého provozuje servery jako Games.cz, Osobnosti.cz, Dokina.cz, Srovnám.cz, Reality Tiscali, E-mail Tiscali a právě tento e-mail Tiscali filtruje ty e-maily. Jestli mnozí z vás sem tam pošlete něco vašemu známému třeba přes server Úschovna.cz a právě server Úschovna.cz také vlastní firma Kapsa Premier.cz, kterou v rámci akvizice 100% podílu v červnu 2016 vlastní tato společnost Tiscali Media AS Kamila Koupého, který právě udělal Pirátům reklamu na svých serverech za 1 000 000 korun. Vzpomínáme na kauzu kolem Bakalových freemailových serverů, Centrum Volný Atlas, které využívaly antispamové rozhraní firmy Virus Free SRO Tomáše Charváta, které zahazoval e-maily odkazy na alternativní servery jako Aeronet a další. A totéž antispamové rozhraní firmy Virus Free SRO Tomáše Charváta využívá také freemailový server Tiscali. Jehož majitel Kamil Koupí udělal Pirátům reklamu za největší částku, kterou jim kdo poskytl v rámci jejich volební kampaně 1 000 000 korun. Takže to jenom k Tiscalimu. Jaké máš tedy VK informace po zveřejnění této události nebo této, řekněme, špinavé taktiky, kterou zase znovu oprašují tentokrát Tiscali po Volným? V jaké to je fázi teď? No tak co se týče tady toho, tak my to řešíme s právníkem a on to vlastně zopakoval ve stejném typu, nebo toho vlastně, co bylo minulý rok. My bychom mohli podat podnět, ale mělo by to ten význam, že bychom museli nějakým způsobem vyčíslit škodu. To znamená, byli bychom jakoby oznamovatelem. A to by nemělo a z hlediska práva takovou průraznost, jako kdyby se jednalo o poškození práv. To znamená, majitelé těch e-mailových účtů na Tiscali jsou ti, kteří mají, tedy i podle právníka, podat žalobu. To znamená trestní oznámení, nebo ne žalobu. Proč jste u Volného podávali vy oznámení, trestní oznámení, ne? No, tam jde ještě o jiné souvislosti, protože lidé si rozesílají mezi sebou si rozesílají e-maily, rozesílají se různé odkazy na naše články a tam byl problém v tom, že na Českém rozhlasu, možná si na to vzpomínáš, vyšel tehdy ten rozhovor s paní Výbornou, Lucie Výborná, nebo na No. Takže oni tam měli právě ten pořad a tam zazněla naprosto brutální dezinformace, že server Aeronet obsahuje viry. To znamená, že ona to úplně zblbla a ona to nějak dezinterpretovala a z toho vyznělo, že tehdy Volný.cz, Centrum.cz, Atlas.cz, že nedochází vlastně jakoby e-maily s našimi odkazy, jenom kvůli tomu, že ten systém to jako vyhodnocuje, že na Aeronetu jsou nějaké viry, což je samozřejmě blbost a potom to bylo dementováno. I pan Charvát to dementoval potom z té firmy Virus Free, že tak to není, ale zkrátka ta škoda již byla učiněna. Tohle to, když zazní na rádiu, tak to poškozuje náš server. A je to stále to běží. Je to už rok, stále to běží. Někam se to nehejbe. Právník jako to pořád nějak tlačí a no, chápete.
České republice. Takovej bordel není nikde jinde na světě, no ale to já nebudu komentovat. Takže to stále běží a uvidíme, ale co se týče toho Tiskaly, tak to je právě problém v tom, že tam zatím nedošlo k nějakému přímému útoku na naše práva, takže tam je třeba, aby koncoví uživatelé dali nějaký podnět. To znamená, že jim mělo něco přijít a nepřišlo kvůli tomu, že je to cenzurováno jejich filtry. Tímhle tím způsobem. No a vidíte, a potom si říkáte, že někde je nějaká svoboda, nějaká demokracie, jo, velký prdkulový, nic není. A proč? No protože lidé si ty svobody nechávají brát postupně, kolečko po kolečku, salámová metoda. Dneska projde zahazování e-mailů, no a zítra už projde, já nevím, že třeba ani blokování třeba nevím, nějakých serverů, že už se nedostanete od providera. Jo, to znamená, zapřete si počítač, chcete jít někde na nějaký server a nula, nic, nebo nenalezen. No a pokud nejste odborník, abyste si zprovoznili VPN, anebo jste si přesměrovali DNSko, což ano, mladí lidé vědí, ale starší pro ně je to španělská vesnice, no tak ti už se na ten server daného typu nebo daného ražení alternativního jednoho dne nedostanou. Protože stejně tak, jako dnes si majitel Tiskaly.cz řekne, já budu filtrovat, zahazovat e-maily, které obsahují odkazy na Aeronet, tak zítra si tohleto řekne síťový nebo internetový operátor. A zablokuje přístup na samotný web. Už nejenom odkazy, ale samotný web. On bude rozhodovat o tom, kam vy smíte se podívat na webovou stránku a kam nesmíte. No a to už bude další level, další stupeň. A když se lidé neozvou, řeknou si, no tak co, no tak je to špatný, zanadáváme si někde a bude to OK. Ne, nebude to OK. Podívejte se, co se děje ve Spojených státech. Podívejte se, co se stalo Alexi Jonesovi. Jak ho vynulovali na všech sociálních platformách. Na Facebooku, na YouTube, na Twitteru, na Instagramu, na všech tady těch platformách. Všude, úplně všude ho zabanovali, všude mu zrušili účty. A to je Amerika nějaká země svobody. Takže on se tam teď s nima soudí, tohle to všechno stojí, to neskutečné nekřesťanské peníze, no tak on má miliony podporovatelů, to se s ním nikdo nemůže srovnávat. Takže on si to může dovolit, ale tohleto, když potká nějaký malý server nebo někoho menšího, tak je zlikvidovaný. Oni ho takhle zašlápnou, jako jepici ho zamáčknou úplně, kompletně. No to my máme štěstí, že už jsme se takhle rozrostli a že máme už tolik čtenářů samozřejmě, takže proto oni tak do nás pořád šijou. Včera zase pan Drahoš, bývalý prezidentský kandidát na TV Nova si vyl srdéčko, že kvůli nám nevyhrál volby, kvůli Aeronetu a kvůli Sputniku. Jsem viděl ten záznam, no. Jsem si říkal, pane bože, do čeho jsi to duši dal, to je něco neuvěřitelného. Ano, my jsme pomohli mobilizovat voliče pana Zemana, tam ty výstupy jsou, konec konců potvrdil to i ten průzkum z TEMU a CVVM, že alternativní servery a jmenovali tam nás, jmenovali tam parlamentní listy a ještě tam jmenovali jeden server, si nevzpomínám, první zprávy. Tak tyhle ty tři servery, že zajistili společně Miloši Zemanovi zhruba 7,5% hlasů, takzvaně switch, nebo to, co přímo jako jsme ovlivnili, jako jo, tyto tři servery. No, tak ano, tak jsme pomohli pana Zemana jako zvolit, aby se dostal přes těch 50% v tom druhém kole s panem Drahošem. No, tak jsme za to rádi, tak jsme taky na to i hrdí samozřejmě. Ale podívejte se, jak je to štve. No ano, je to štve, protože když už tolik lidí čerpá informace z našeho serveru, no tak to má nějaký dosah, samozřejmě. Že spousta lidí to jenom přijdou, odejdou. Takové těch srdcařů, kteří jako chodí pravidelně a tohleto, tak to jsou vždycky takové ty základny, které se stále točí dohromady a dalo by se daleko víc jako udělat, ale jak říkám, ono
můžeme se na to dívat i tak, že jakákoliv cenzura nebo jakákoliv forma de facto jenom ukazuje, že nějaký projekt je pro ně nebezpečný. Jo, to je jasný, to říkají lidi, že je jasná známka toho, že představujeme jako pro ně hrozbu. Jo, ale jako opravdu jako vážnou, protože normálně by tohle to nedělali, protože je to na hraně zákona. Oni vědí, že to je na hraně zákona, samozřejmě vědí to. Ale to, že to dělají, to znamená, že už opravdu někomu opravdu lezeme krkem. No a když se ještě vrátím panu Drahošovi, tak on prý si nechal udělat nějakou studii, to znamená, on, když byly volby minulý rok, no před rokem, když skončili, tak on tehdy se odmítl k tomu vyjádřit. On říkal, že si nechá udělat rozbor a studii, proč nevyhrál. No a teď po roce řekl na TV Nova včera, že prý tu studii teda už má, že už ví, proč nevyhrál. No a prý za to teda můžou dezinformační weby, Aeronet. To je zajímavé, že on většinou nic neví nikdy teda, jo? No, on neví a on si to prý nechal udělat prý nějakou studii, já nevím, kdo mu to dělal, jestli mu to dělali Evropské hodnoty nebo Pražský institut strategických studií nebo která neziskovka, to jsou všichni ti odborníci v uvozovkách, kteří mají naprosto jasno o tom, jak kde sněží, kde prší a tak dále. Takže já to jako neberu jako nějak za něco směrodatného, ale za směrodatný beru vlastně ty dva průzkumy, které jako říkali, že to bylo vlastně po volbách, že CVVM a STEM, jakože tady ty servery, že pomohly prostě prezidentovi v těch jejich průzkumech, jako sociální profilace a odkazy na sociálních sítích, na články a tak dále. Takže jsme pomohli prostě panu Zemanovi. No a já jsem za to rád. Nicméně, tohleto všechno pouze vytváří zpětnou vazbu a ta znamená, že někomu lezeme krkem. No a to, že lezeme krkem různým bývalým pornohercům nebo jiným lidem v různých neziskovkách, to mě těší, to mě nevadí. Ale když podporujeme někoho, právě, zase se k tomu musím vrátit, ale prostě mi to nedá, jako paní Samková, a ona se potom o nás takhle otře, tak mě to mrzí. Opravdu mě to mrzí. A když tak jí to vyřiďte, jestli ji znáte, nebo se s ní setkáte, tak jí řekněte, že mě to mrzí, že se takhle zachovala, protože alternativa za ní stojí. Alternativa, ne mainstreamová média, kterým jako se chcete dinádem zavděčit, nebo někomu, že útočí na, jak ona řekla, údajně dezinformační servery. Ne údajně, ona řekla úplně dezinformační, ale já říkám údajně dezinformační. Takže potom tedy ona schazuje i naší práci, když my jsme se za ní zastávali, tak to byla také dezinformace. Já si myslím, že rozhodně ne, že takhle se na to prostě nedá dívat. Ale konec konců každý má tu svoji charakterovou profilaci, jakou má. My nikomu vylepšovat ani zhoršovat nebudeme. Každý si to musí vyrovnat sám se sebou. Takže já bych tady to ukončil, Vítku. Předal bych ti slovo a dali bychom si přestávku, jednu písničku, pěti minutovou, někdy šesti, a hned potom bychom se pustili do dalšího tématu. Dobře, uděláme to tak. To je spíš na Pavlovi, jestli tam nějakou takovou najde. Nevím, jestli existuje 5-6 písnička. Co, Pavle, co myslíš? 4,5 minuty mám. To je málo, ne, VK, to není málo. No, tak to může být. Ale oni jsou i dlouhý kusy, třeba, já nevím, od Metallica. Já tam ještě hodím pozvánku na naše setkání k výročí pětiletému. Mimochodem, VK, bylo tady hodně dotazů, jestli náhodou se taky nezúčastníš pětiletého výročí založení Svobodného vysílače. No, já jsem na to odpovídal už asi před týdnem nebo dvěma týdny přišel tady ten dotaz. Já jsem říkal už několikrát. Jak říkám, v lepších časech, ve svobodné době, ve svobodné společnosti, když nebudu mít strach o rodinu, o děti, o bezpečnost, tak určitě se setkáme, nějaká ta anonymita bude moci být odkryta v nějaké chvíli, ale v této chvíli ne. V této chvíli to, co děláme, to, co přináším a jakým způsobem my měníme některé politické procesy a získáváme na naší stranu podstatnou část
českého obyvatelstva ohledně přijímání informací, tak představujeme obrovskou hrozbu pro lidi, kteří stojí za českými médii, a teď nemám rozhodně na mysli majitele, kteří jsou zapsáni v obchodních rejstřících. Mm-hmm. To nejsou majitele. Nikdy nebyli. To jsou mnohem hrozivější osoby, které za nimi stojí. Takže já bych tady to jakoby ukončil, dal bych to, dali bychom tu, no, 4minutovou a plus tam dáme nějakou tu reklamu a bude to těch 5 minut. Jo? Ono to bude 7 potom. Tak, takže pořádku. Tak. Dobrý, jedem, můžeme to tam šoupnout, dám tam jednu písničku od Unizona, mimochodem Unizona je kapela, kde jim hlavním vedoucím je Petr Štěpánek, to určitě budete znát taky, který se tam taky objeví v té písnice. Takže jedeme. Svobodný vysílač Rádio České Alter. Rádio České Alter. Tak jste zajisté v pořádku přečkali pauzu s písničkou, pozvánkou, samozřejmě, kam vás všechny zveme. A dáváme zpět slovo Vítkovi. Ahoj Vítku, ještě jednou do vysílání a můžeš. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. Zdravím všechny. Ano, Radio Free. Prosím, můžeš. VK tady je, nebo není si tady VK? Tak a ještě neslyší Svobodnou Evropu, Hlas Ameriky, protože my tady teď budeme probírat Venezuelu a puč, který se odehrál ve Venezuele, který má právě na svědomí, mají právě na svědomí Spojené státy americké, tak jsem to chtěl začít trošku stylově, ale VK tady ještě není. Už tady se. V 7 minutách. Už je tady. Už je tady, ano. Můžeš. Tak VK, já jsem jenom zdravil ve stylu Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. My tady budeme teď právě řešit Venezuelu a to, že Spojené státy před několika dny provedly ve Venezuele pokus o státní převrat. Ten byl samozřejmě potlačen. Americký viceprezident po nezdařeném puči vletěl na Twitter a jménem americké vlády označil za prezidenta americkou loutku ve venezuelském parlamentu. Venezuela v reflexi na nezdařený americký puč zvažuje přetrhání diplomatických styků se Spojenými státy. Spojené státy opět rozvrací další zemi za pomoci havlistické metody, která se tak náležitě osvědčila v Československu. Zkus VK vylíčit celou anabázi tohoto puče, jak k němu vůbec došlo a jakou metodu to Spojené státy vlastně použili, protože naši známí z Venezuely, se kterými jsme měli pořád Marcel, respektive Radmil, tak Radmil a Marcela Hruškovi, tak říkali, že člověk, který tam byl instalován, tam byl 10 dní zhruba, Venezuelané ani pořádně nedokázali vyslovit jeho jméno a najednou měl být prezidentem, že to je opravdu už úplně zoufalý pokus, jakým způsobem tam nastolit novou vládu. Tak jak to vůbec začalo? No, tak já jsem rád, že i vlastně máme nějaké insidery přímo ve Venezuele, že vlastně potvrzují tady ty informace, které my přinášíme vlastně v našich pořadech a také na Aeronetu v posledních dnech. Samozřejmě všechno to, co přichází, ty informace, tak ukazují na to, že se jednalo o další z oné řady nepočítaných typů a modelů amerických takzvaných barevných revolucí, které mají vždycky stejný charakter. To znamená, Američané používají velmi mnoho nástrojů takzvaného soft řízení. My to říkají soft management, soft control. To znamená měkkých nástrojů. Oni zase nejsou tak měkké, jsou to třeba sankce, je to politický tlak a tak dále, ale přesto vlastně pořád patří do toho typu takzvaného měkkého působení. Jestliže to nefunguje delší dobu, tak Američané zkrátka nemají jinou možnost, než použít nebo řekněme aktivovat takzvané tvrdé modely přístupu. No a to jsou násilné metody. Povstání, revoluce a státní převraty, kde teče krev. K čemu došlo? V pondělí večer došlo ke vzbouření, nebo ano, můžeme to nazvat vlastně vzpourou, vojenskou vzpourou v části venezuelské armády.
která má dlouhou tradici různých pučů i v historických souvislostech, ale část armády se vzbouřila, několik velitelů, několik důstojníků a snažili se získat přístup k muničnímu skladu Národní gardy. Národní garda v Venezuele je vyzbrojená nejlepšími zbraněmi, nejlepší technikou a především těžkými zbraněmi. Ty těžké zbraně, to jsou raketomety, řízené střely, to je velmi důležité, protože oni věděli, že jestliže zahájí puč, ozbrojený puč a vtrhnou do prezidentského paláce, tak Nicolás Maduro povolá speciály, to znamená prezidentskou gardu, a ta použije vrtulníky. To znamená, oni potřebovali protivzdušné systémy, Stingry a další vlastně těžkou techniku na sestřelování vrtulníků. Všechno to bylo samozřejmě řízeno americkými zpravodajskými důstojníky CIA. A tohleto, když vlastně bylo zmařeno, Národní garda spustila přestřelku s těmito pučisty a neumožnila jim převzít kontrolu nad skladem zbraní a byli pozatýkáni nakonec. Nakonec se vzdali, protože byli obklíčeni pod obrovskou přesilou Národní gardy. Tak vypověděli, že zkrátka byli naverbováni neznámým jim teda, neznámým mužem americké národnosti, který přicestoval až z dalekého Peru, to znamená, že jel přes dva státy, přes Ekvádor a přes Kolumbii a vlastně po silnici a překročil hranice a přivezl peníze, které jim předal a hned ten den znovu opustil Venezuelu. To znamená, že Američané poslali kurýra, který předal peníze pučistům, kteří měli provést státní převrat. No, nevyšlo to a oni, jim to ani nevadí, že to nevyšlo, protože oni ve Washingtonu už byli rozhodnutí, že to spustí. Pouze je to taková jakoby drobná menší komplikace. To znamená, i hned poté, co vlastně Nicolás Maduro vyhlásil, že hodlá přetrhat veškeré diplomatické styky se Spojenými státy za pokus o státní převrat a jeho likvidaci, tak i hned poté vystoupil americký viceprezident Mike Pence a oznámil, že přestává uznávat Nicolase Madura jako prezidenta nově, že uznává za prezidenta šéfa venezuelského parlamentu Juana Guaida. To znamená člověka, kterého nikdo nezná, který je od někud, který zkrátka byl dosazen a nikdy nevyhrál prezidentské volby. To znamená, je to puppet, je to loutka, která byla dosazena z ciziny. On studoval v cizině mimochodem. Takže loutka, která má za úkol v celé řadě historických konotací Venezuely, kde proběhlo mnoho státních převratů v historii, tak de facto je jenom další z celé řady loutek, která má vrátit Venezuelu do takzvané před Chavezovské éry. To znamená před rok 1998, kdy vládly proamerické vlády v Venezuele, silně proamerické, které profitovaly z laciné těžby a z laciného vývozu ropy, to znamená na úkor vlastních lidí, na úkor vlastních občanů, ale od Američanů potom inkasovali velké peníze za prodej této lacině vyvezené ropy za světové ceny. To je ten poslední článek, který je na Aeronetu, který si určitě přečtěte. Je to analýza historie Venezuely, jakým způsobem se dostala do dnešní situace. Je tam u toho i video od pana Pilgera, velmi poučné, jakým způsobem Amerika provádí svůj imperialismus v zemí Latinské Ameriky, co všechno provádí a jakou obětí je Venezuela. No a pro nás je to jenom jakoby další reflexe a další memento toho, že znovu další země je v přímém přenosu rozvracena. Opět někdo ve Spojených státech říká,
My neuznáváme demokraticky zvoleného prezidenta, my tam chceme někoho jiného. No kdy to naposledy říkali Američané, američtí partneři naposledy? No, kdy to bylo? No v roce 2012, když říkali tehdy ještě pan McCain a pan Obama, my neuznáváme Bašára Asada prezidentem Syrské republiky. Musí odstoupit. Nabízíme mu azyl, beztrestnost, musí odstoupit. No a když neodstoupil, no tak byl vyslán do Sýrie pan John McCain, který se sešel s předáky tehdejší Free Syrian Army a dohodli se na vzniku Islámského státu. Teroristické organizace, která bude financovaná ze Spojených států, ze CIA, plně vyzbrojená a nebude si brát žádné servítky a svrhne Bašára Asada. No, takže oni to mají znovu připravené úplně stejný model a scénář ve Venezuele. No a právě ten poslední článek je tak důležitý, protože v něm se dozvíte, proč je Venezuela tak důležitá. Venezuela je zemí s největšími zásobami ropy na světě. Venezuela na prvním místě před Saúdskou Arábií, před Íránem, před Ruskem, před Katarem, před Kuvajtem. Suverénně na prvním místě má na svém území 20% veškeré ropy na této planetě. Má na svém území Venezuela. A přesto tato země je jedna z nejchudších v celém regionu, a nejenom v celém regionu, ale i na světě, v přepočtu na HDP. Znamená, ti lidé jsou tam vykořisťováni už 100 let americkými těžebními petrolejářskými organizacemi a společnostmi. Především původně v začátkem století to byly společnosti, tehdy ještě Rockefellerovci, to byly od Rockefellera firmy, to byla karibská petrolejářská těžební společnost. Ale ta krize, to, co dneska Venezuela sklízí za tu krizi, tu obrovskou hyperinflaci, ten obrovský dluh, státní dluh, který mají, no tak ten byl vyroben a ten vznikl počátkem roku 73, nebo v průběhu roku 73. Přesně ve chvíli, kdy vznikl americký petrodolar. Kdy americký prezident Richard Nixon ukotvil petrodolar a jeho vznik podpisem a smlouvou tehdy s představitelem Saudské Arábie, s králem Abduláhem. Nebo Fadhem, myslím, král Fad, tehdy to byl. No, a s ním ukotvil vlastně tuhletu smlouvu. No, a dneska, když se řekne petrodolar, tak všechny lidi, nebo většinu lidí napadne, řeknou si, no jo, ano, dohoda s Saudskou Arábií. Ano, no je to pravda. Jenže ještě předtím, než byl ukotven petrodolar, tak Venezuela, tehdejší pravicová vláda ve Venezuele, kapitalistická vláda, to nebyly socialisti, kapitalistická, tak souhlasila s tím, že bude prodávat ropu jenom za americký dolar. A proč to potřebovali Američané? Proč museli přesvědčit Venezuelu? No, protože Venezuela tehdy i dnes je světová ropná jednička. A oni a Nixon, když přijel tehdy do Riádu a přijel za saudským králem, tak mu řekl, podívej se, světová jednička, Venezuelci mi to podepsali. Oni budou za to, že my jim poskytneme technologie a ochranu a blablabla a všechny možné věci, tak oni budou prodávat jenom za náš americký dolar, za žádnou jinou měnu, jenom za náš dolar. A připojte se i vy k tomu. Vyděláte na tom. No, takže to byl hlavní ten pohonný mechanismus pro Saudskou Arábii, když oni viděli, že největší producent ropy na světě, Venezuela, jede do petrodolaru a přijala petrodolar, tak následně i Saudská Arábie jako světová dvojka se také rozhodla, že bude používat petrodolar. No ale co je paradoxní, je, že vlastně dneska si všichni myslí, že petrodolar vznikl a byl zahájen dohodou Richarda Nixona s králem v Saudské Arábii. Přitom není pravda, protože ta smlouva by nikdy nebyla
kdyby předtím vláda Venezuely nesouhlasila s petrodolarem. To znamená, o Venezuele a její úloze se dnes úplně mlčí. No a proč, z jakého důvodu? No protože zatímco Saúdská Arábie prodávala svoji ropu za, řekněme, férových podmínek světových tržních cen, tak o Venezuele se to vůbec ani špetkou se nedalo tvrdit, že by tam něco na tom bylo férového. Protože Američané doslova zdírali Venezuelce z kůže. Zatímco v roce 1980 byla samozřejmě ropná krize vrcholila, tak jeden barel ropy byl skoro za $120, tak Venezuela byla donucena a byla nucena americkými těžařskými společnostmi prodávat tuhletu svoji ropu americkým dceřiným společnostem do Spojených států za nějakých ubohých $37. A protože Američané o tom rozhodovali a měli obrovskou moc, tak Venezuela s tím nemohla vůbec nic udělat. Takže v téhleté chvíli, v tomhletom okamžiku, kdy Venezuela měla jakoby možnost vydělat obrovské peníze na vysokých cenách ropy po celou dobu 70. a ještě v 80. letech, tak ona si místo toho musela půjčovat peníze u amerického Fedu. Protože ty procenta, těch 8 až 12% z jednoho barelu, velmi podceněného, pod cenou, které těžily americké ropné společnosti ve Venezuele, měla venezuelská vláda tak málo peněz, že si musela půjčovat na svůj vlastní státní rozpočet a provoz. A ti politici, místo aby ukončili koncese, označili je za nevýhodné a vyhnali Američany ze svých těžebních polí, tak místo toho se nechali uplatit obrovskými zisky, které oni jim posunuli Američané, a nechali tunelovat vlastní nerostné suroviny. Okrádali, tehdy venezuelské vlády pravicové, okrádali vlastní občany. Až do roku 1998, kdy přišel k moci Hugo Chávez. A to je realita. Proto oni se ho snažili odstranit. Nakonec se jim to bohužel asi povedlo, protože zemřel na rakovinu, která byla hodně rychlá. Zdálo se, že je indukovaná z něčeho. Něco mu někde nasypali. To oni umí samozřejmě. Takže ho odstranili. No a obrovská hyperinflace, neschopnost splácet mezinárodní závazky, dluhy americkému Fedu, Venezuela nesplácí už jak dlouho samozřejmě. Takže to je země, která je de facto úplně odepsaná, protože ty dluhy jsou nesplatitelné. A de facto jediné, co by mohly vlastně ty vlády udělat, je prohlásit za neplatné, kvůli tomu, že byly, nebo že vznikly na základě nevýhodných smluv. Bylo by to právně mezinárodně velmi problematické to nějak prosadit. Ale zkrátka, pokud k tomu nedojde, tak Venezuela bude už navěky vazalským státem, protože ty dluhy, které vznikly v 70. a 80. letech, to obrovské zadlužení Venezuely vůči sionistickému Fedu nikdy nebude splaceno. Nikdy. A to znamená, že Venezuela bude muset navždy poslouchat sionistické páničky ve Fedu, to znamená americké partnery. To je ten účel, zadlužit a vytvořit dlužníka. Proto všude máte ty bankovní půjčky, v těch televizích, v těch médiích, v těch rádiích, všude půjčte si, půjčte si, půjčte si, refinancujte, půjčte si, zadlužit. Proč? Kdo dluží? Komukoliv. Musí být poslušný. Když si Venezuela půjčí tak obrovské peníze, tak musí ty americké páničky poslouchat na slovo. Na slovo. A když cukne, uhne, okamžitě ten dluh se stává splatným. Okamžitě. A taková země dopadne hodně špatně. A podívejte se, jakým způsobem oni to chtěli řešit takhle v Argentině. Možná si pamatujete na státní bankrot Argentiny. No a proč to udělali sionisti? No protože oni chtěli vyslat signál ostatním zemím v Jižní Americe. Proto nechali Argentinu zkrachovat. To je takový veřejný tajemství. Jo?
Oni o tom dokonce hovořili na Bilderbergu. Potřebujeme exemplární případ na získání poslušnosti. Koho obětujeme? No, Argentina nevypadá dobře. Necháme je padnout. A od té doby si nikdo nedovolil, nikdo, žádná z latinskoamerických zemích se jenom slovem opřít nebo otřít o FED. O sionisty. O nosaté sionisty. Nikdo. Podívejte se, jak všichni v jednom šiku se připojili ke Spojeným státům ve výzvě k tomu, aby Nicolás Maduro v Venezuele jako prezident odstoupil. Všechny ty latinskoamerické země najednou, ještě před několika měsíci, se jejich zástupci z těchto zemí podepsali pod protokol, kde potvrdili regulérnost prezidentských voleb, ve kterých byl zvolen Nicolás Maduro. Zástupci z těchto zemí. A uběhne několik měsíců a oni bez mrknutí oka se připojí ke Spojeným státům k výzvě, aby Nicolás Maduro odstoupil. Chápete, ti sionisté, jak je mají na provázkách? Všechny ty latinskoamerické země, úplně všechny s výjimkou Kuby, s výjimkou Mexika a je tam ještě jedna země, teď si nepamatuju, kteří to odmítli. Jinak všichni proti Venezuela, proti Madurovi. Když ještě před několika měsíci označili ty volby za naprosto regulární. Jejich zástupci z jejich zemí v rámci takzvaného výboru pozorovatelů latinskoamerických zemí. To je ten výbor, který vlastně dohlíží na regulárnost voleb v různých zemích, když probíhají v Latinské Americe, tak tady ten výbor na to dohlíží. Takže oni to potvrdili, že to bylo regulární. No a najednou jdou proti Madurovi. No protože proč? Přišel signál od páníčků z nosatého chazariátu, od nich, z Fedu, z Washingtonu. Takže likvidace, znovu rozvrat. Chápete? A tohle to mi připomíná některé lidi. Vy podporujete někoho na alternativě a on se potom začne o vás otírat. Oni podporují Madura, oni ho podporují, oni potvrdí i to, že všechno bylo regulární, ty volby byly regulární. A najednou ho podrazí. Když páníček přikáže, zavolá, zvedne telefon, najednou všichni jsou proti němu. No, a vy se divíte? Tak se podívejte na českou alternativu. My se někoho zastáváme a dotyčný se potom o nás otírá. A označuje nás za nějaké dezinformační weby a za nějaké šílenosti. No, ale to je to samé, jenom v menším vydání. Na malém rinku, ano, v menším, ale jinak je to úplně stejné. No a chápete, co se říká, nejsou kádry. No jo, jenže tady to konstatování má šílené konotace s nedozírnými následky. Protože když nejsou kádry, no tak potom se podívejte, jak to vypadá v Jižní Americe. Tohle to jsou potom důsledky. To znamená bezpáteřnost, licoměrnost, farizejství. To znamená, oni vědí, co je správné. A oni řeknou, no jo, ale my nemůžeme. Ono by nám to ublížilo. A zase nemůže se podívat prostě nějak jako zlé, protože oni se bojí. Oni by fakt dopadli špatně. Jenže, jak se říká, s takovým materiálem nemůžete dělat svobodu. A nemůžete bojovat za svobodu s takovým materiálem v uvozovkách. Materiál, který se bojí. Který se bojí, že by byl označen, že má něco společného, já nevím, s Madurem, nebo materiál, že má něco společného s dezinformačními weby, proruskými weby, šílenými weby a tak dále. Někdo řekne, že to nemá souvislost, ale to má naprosto jasnou souvislost, protože ty politiky jednotlivých latinskoamerických zemí dělají zase jenom lidé. Jako jste vy, my, já, Vítek, zase jenom koncoví lidé. Ti politici jsou nakonec také jenom lidé. No a pokud dělají takovouhle politiku, no tak já říkám pánbu s námi a zlé pič. Takže ano, velká politika a přesah do nějaké malé, zdálo by se nevýznamné epizody, kde na nějaké
samotného lávce se může zdát jako nepříslušná nebo nepřístojná v tom smyslu, že to spolu nesouvisí, že to nesouvisející, ale je to související. Protože přesně tohle ukazuje na to, čemu teď momentálně čelí právoplatná ustavená venezuelská vláda a v čele s prezidentem Nicolasem Madurem. Demokraticky zvolený, demokraticky zvolené vedení a stačí jenom, když jeden ze zástupců sionistického chazariátu se postaví ve Spojených státech před televizní obrazovku v roli viceprezidenta a řekne, my od této chvíle neuznáváme prezidenta této země. No a teď si představte, kdyby tohle to řekl, někdo řekl třeba o Miloši Zemanovi. No oni nemůžou. No, protože Miloš Zeman, oni by rádi to o něm řekli, my ho neuznáváme. On byl zvolen díky proruským webům. Volby byly ovlivněny v České republice. My neuznáváme jeho prezidentství. My uznáváme pana Drahoše, by zaznělo na tiskové konferenci v Bílém domě. Klidně by to mohli udělat. No a proč myslíte, že to neudělají? No protože za Milošem Zemanem stojí chasidé. Židé s velkým Ž. Ti sami, kteří stojí za Donaldem Trumpem. Chabad Lubavič. Takže on má protekci. On je chráněný z tohoto důvodu. Jenže Nicolás Maduro není chráněný aniže. Takhle jednoduché to je. On je prezidentem svého národa. On není kandidátem globalistů, není kandidátem chazariátu. On je pouze kandidátem svého lidu a tudíž nemá ochranu od Židů ani Židů. Tedy abych velké, malé, aby to odlišil, ani od semitských Židů, ani od sionistů. Nemá od nikoho podporu. A proto je tam, kde teď je. Proto se ho snažili krvavě podřezat a zastřelit. Jako prezidenta Allendeho v Chile. To byla taková americká práce. Augusto Pinochet, to byl jejich člověk samozřejmě. Takže úplně stejně. No, tohle to jsou právě ty souvislosti s přesahem, které jako vyvolávají i v někom jako zděšení, ale my si tady jako nehrajeme někde na písečku. Se podívejte, co se děje. Jako změny názvů nějakých politických stran a teď tohle to, co bude. Ani jsme to, Vítku, neprobrali. No ještě to možná stihneme. Máme čas, to určitě si to musíme probrat. To je důležitý, protože byla podepsána velká smlouva mezi Německem a mezi Francií, která je naprosto klíčová. To úplně mění úplně všechno. A zrychlují se procesy. To znamená integrace Evropy do velkého federalizovaného celku byla spuštěna podpisem této franco-německé smlouvy. No, takže k tomu se hned vrátíme hned za minutku. Já ti předám slovo, Vítku, aby si také k tomu řekl, teda něco řekl a hned se do toho pustíme. Určitě, VK. Já jenom doplním, jak jsi na začátku říkal ohledně Spojených států, jsem slyšet, že? Mám zapnutý mikrofon. Jo, ano, samozřejmě. Jo, dobře, děkuju. Tak ohledně Spojených států, tak jak jsi říkal, tam měkká tvrdá síla, tak já bych možná doplnil, že právě výkonnou ředitelkou, to jsou docela taky docela zajímavé souvislosti, jakým způsobem neziskový sektor, nadnárodní neziskový sektor penetruje, proniká do té nejvyšší vrcholové politiky. Protože výkonnou ředitelkou Amnesty International je Susan Nuslová. Od ledna 2012. A mimochodem Susan Nuslová byla předtím zástupkyní náměstka ministra zahraničí Spojených států pro mezinárodní organizace. To jenom k jejímu přímému spojení s americkou vládou tehdy, až budou zase co se historicky hýkat o nezávislosti a nadstranickosti Amnesty International a podobných organizací. A právě tahle Susan Nuslová je autorkou výrazu inteligentní síla,
což znamená prosazování amerických zájmů přiláká další jaksi hráče na americkou stranu. No a pro realizaci těch sílů v podstatě Spojených států amerických, ale když si to vysvětlíme, v čem spočívá ten arzenál nástrojů, jak dosáhnout toho, aby země spolupracovaly takzvaně se Spojenými státy, tak jeden z těch bodů, který Susan Nouslova definovala, tak je vytváření aliancí, čili spojenectví ve stylu kdo nejde s námi, jde proti nám, to je taková ta klasika, aliance, spojenectví. Potom mezinárodní instituce, což je samozřejmě zase další něco jako aliance, akorát že v takovém tom modernějším hávu, což je celosvětová síť nátlakových neziskových organizací, právě typu Amnesty International, to je v podstatě jedna z nich. Opatrná diplomacie, to je další bod, to se mi hodně líbí. Opatrná diplomacie, to může být nabízení úplatku, vydírání, vyhrožování, cokoliv. A potom síla myšlenek, to je poslední bod, který Susan Nouslova definovala jako síla myšlenek. Asi když budou hodně silně myslet na to, že jsou v Iráku zbraně hromadného ničení, tak se sami svým myšlením přesvědčí o tom, že je to pravda, i když se pak zjistí, že tam žádné zbraně nebyly. Tak to je třeba ta síla myšlenek, ale tento výraz inteligentní síla je vylepšením takzvané měkké síly, přesně o které jsem mluvil, podle Josepha Nye. A on tu měkkou sílu definoval jako schopnost dosahovat žádoucích cílů přitažlivostí, ne pomocí cukru a biče, nebo peněz, nebo donucením. Takže tady přesně definují, že on jako vydělují, jak si vydělují ty metody, které nebudou používat, nebo taktiky. To znamená, že nebudou uplácet, nebudou nabízet peníze, nebo nebudou donucovat, anebo cukr a bič, ale budou používat takzvané atraktivní metody k přilákání cílů. No a potom ještě jsem si vzpomněl na tu ČSSD, protože ono už v roce 2010 chtěla zaměstnat agenty FBI jako poradce. To možná, a někteří, myslím si, že většina z nás na to zapomněla, při úřadu vlády ČSSD v roce 2010 to bylo, pokud by tehdy vyhrála volby, samozřejmě, že nevyhrála, že vyhrál Petr Nečas a to byly ještě Věci veřejné tehdy a tak dále. Takže ČSSD chtěla zaměstnat dva agenty FBI jako poradce při české vládě. Tak strategicky a bezpečnostně citlivý úřad, to je prostě neuvěřitelné. Ti agenti se jmenovali, mimochodem, abychom to měli potvrzené, Steve Pomerantz a Joseph Wolfinger. A navíc jeden z těch agentů FBI, Steve Pomerantz, Pomerantz se to píše, pracoval mimo jiné jako ředitel protiteroristického programu v Židovském institutu pro národní bezpečnost, Jewish Institute for International Security Affairs. A tyto dva chtěla zaměstnat ČSSD v roce 2010 jako poradce při úřadu vlády. Takže tady vidíme v celé ryzí nahotě úzké napojení ČSSD až po samotnou střechu, po samotné špičky stranického sekretariátu na americkou vládu, na stáže, na kurzy různé International Visitors Leadership, což jsme tady probírali, na výměnné pobytové programy, na osoby, které ty výměnné pobytové stáže absolvovaly a tak dále. No, tak to je jenom reminiscence k té ČSSD. A teď bych možná navázal právě na to, co jsme chtěli probrat, protože Německo a Francie podepsali v Cáchách klíčový dokument o vzniku dvourychlostní Evropy. Podpis se odehrál necelých 40 kilometrů od Maastrichtu za přítomnosti vrcholného německého a francouzského zednářstva. Reformátování Evropy oficiálně začalo. Kdo zůstane pozadu v Evropské unii, skončí ne ale jako rovnocenný partner, ale jako země určená k osvobození skrze vnitřní procesy a rozvraty za pomoci národních řízených nebo národních řízených opozic v podstatě národního charakteru. VK, jak má tedy dojít k rozštěpení Evropy na dvě rychlosti podle této smlouvy a jakou roli v tom hrají řízené opozice národního charakteru, na které poukazuješ ve tom svém článku? No tak tím hlavním bodem vlastně té dohody je, že obě země se vlastně zavazují k budoucí federalizované integraci, i když tam slovo federace není použito z určitých, řekněme, politicko-konotačních důvodů, ale to, co se tam píše, je naprosto zjevné, je to federalizovaný celek. To znamená, obě dvě země a oba dva předáci, Angela Merkel a Emmanuel Macron, vyzvali k likvidaci vlastních států. A jsou to dvě nejsilnější země Evropské unie. To znamená, globálčiky rovná se sionisté vyzvali k rozbíjení starého a budování nového. A znovu opakuji, když chcete něco stavět,
tak ani Evropa není nafukovací. To znamená, na starém území, kde chcete vybudovat nadnárodní strukturu, nemůžete stavět na existujících státech, které mají své hranice, své vlastní vlády. Ty musíte nejprve co? Rozbít. No proto globalisté odstraňují hranice. Vytvářejí Schengeny, bezhraniční prostory. No a druhým krokem je odstraňování vlád. Ale to nejde jako samo. Musíte odstranit nejprve identitu národa. Rozmělnit jí, aby už neměla ukotvení k vlastní zemi. Aby byla takzvaně, oni tomu říkají, multikulturně nastavená. Nebo je to proto ještě takový jiný výraz, že kosmopolitně, ano, kosmopolitně, aby lidé mysleli a žili. To znamená na celém světě, aby nebyli ukotvení vlastní zemi. Jazyk, ano, brznění jazyka, že komunisté chtějí nějaký teď zákon, jsem četl na ochranu, ale to je už jakoby lepení té lodi, která má tolik děr, že ta jedna náplast tu loď nezachrání. Jo, to jenom k tomu návrhu teď z KSČM na ochranu jazyka. To je prostě někde úplně jinde. To je proces rozvratu českého školství skrze neziskový sektor, skrze ty norské fondy. To je všechno komplexní. To nelze jenom nějakým zákonem říct tak a budeme teď ochraňovat náš jazyk jako součást nebo jeden z pilířů naší vlastní kultury. To není jenom o tom, to je i o pohádkách. Jaké pohádky se vysílají na české televizi? O nějakých meluzínech, nebo já nevím, jak se ti, co tam kvákají a vřískají na těch věžích v tom muslimském světě mezuíně, nebo tak nějak se jim říká. Muezíně, no. Říkám, pánbu s námi a zlý pryč. Ale tohleto, zkrátka, oni tam vysílají dětem do hlav, no a i to působí na rozvrat toho národního ukotvení. Protože to dítě vyroste a vezme si zase nějakého černocha nebo černošku. A nejlépe stejného pohlaví, protože to je to právě to, co je in, to, co jim rvou do hlavy. Ty genderizované učitelky. Takže to nejde ochránit národ jenom nějakým ad hoc zákonem někde, že budeme mluvit spisovně, vůbec ne. Takže oni tohleto zkrátka vědí, jak to mají dělat. A proto uzavřeli tuhletu dohodu. Proto Francie a Německo jsou vlastně těmi zeměmi, které zatroubily k federalizaci Evropy. A co je teď otázkou? No, které země se k ním přidají? Ono to totiž nebude tak úplně dobrovolné, jak by si někdo myslel. Macron už řekl, že znovu chce uvalit na země, které nepřijímají migranty, vyloučení z Schengenu. Ze systému volného pohybu zboží, osob a služeb. Znovu to zopakoval. A kde je problém? No, když na to přijde, a ono na to může přijít, tak Francie a Německo se uzavřou a vytvoří systém obchodu jenom mezi sebou. A to bude stačit k tomu, že ostatních 25 zemí Evropy se zhroutí ekonomicky. Proč? No, protože od začátku přece celá Unie byla nastavená tak, že jádro té Unie řídí franco-germánské nebo francouzsko-německé duální řízení v rámci dualismu nebo takzvaného tandemu. No, a proč? No, proč myslíte, že se přesunujou každých 14 dní pánové z Evropského parlamentu mezi mezi belgickým Bruselem a francouzským Štrasburkem? Protože EU má dvě sídla parlamentu. 14 dní v Bruselu, 14 dní ve Štrasburgu. A cestujou kamionama, se všechno převáží tam a zpátky, tam a zpátky. Stojí to přes 4 miliardy eur za rok. To stěhování. No, dvakrát do měsíce. Aha. Chápete. No a Berlín, on nechce být v čele těch procesů vidět.
Proto byla zvolená Belgie, mimochodem, pro sídlo Evropské unie. No, z mnoha důvodů, protože multikulturní a tohleto, a jsou tam jak Holanděni, tak i Francouzi, Belgie je vůbec slepenec, to vlámové a tohleto, to by bylo na jinou diskuzi, ale Němci jsou ti, Berlín je ten, kdo řídí Evropskou unii. V Paříži to nechtějí slyšet, nechtějí si to připustit, ale fakticky to prostě tak je. A proto Emmanuel Macron hraje pána v sukních, protože on nemá takovou moc jako německá kancléřka. I když by rádi měli, tak zkrátka oni nejsou rovnocenní partneři. To znamená, my když se na to díváme, tak oni vytvoří nějaký, řekněme, spolek, souručenství a jejich spojené trhy jsou tak důležité pro ostatní země, ekonomicky, že se budou muset připojit, pokud nebudou chtít obětovat vlastní ekonomiky, vlastní národní ekonomiky. No a to je důležité. V téhleté chvíli by někdo mohl zajásat a mohl by říct, je to příležitost, je to oportunita, takzvaně. Můžeme teď konečně vystoupit z Evropské unie, protože oni udělali tady tu věc, že bez nás se domluvili, ostatní 25 členských zemí by řeklo, oni se bez nás dohodli, že uzavírají nějaký holport, tak je to důvod k tomu, aby jsme teď to použili jako argument pro vystoupení. No, kolik politiků to řeklo? Kolik politiků toho využilo tady ty příležitosti, aby to použili jako důvod pro vystoupení? No ani jeden. Protože všichni, kteří jsou u moci, a i ti všichni, kteří by je mohli nahradit v poslaneckých opozičních lavicích, ti všichni chtějí zůstat v Evropské unii a nechat se integrovat. Do onoho federalizovaného celku, bez národního ukotvení, bez národních tradic, v multikulturalizovaném společenském evropském prostoru. Všichni do jednoho. A někteří se na to dívají z hlediska, řekněme, marxismu, jiní se na to dívají z hlediska neoliberalismu, jiní v tom hledají takzvané transatlantické hodnoty, jiní v tom hledají takzvané evropské hodnoty, jiné vazby a tak dále, ale ve skutečnosti všichni chtějí jedno a to též. To znamená společný. Obrovský megastát, kde oni budou mít to svoje jisté. V nadnárodních strukturách řízení a tam někde přežívat. A zapomenout na národ, na babičku, na Boženu Němcovou, zapomenout na národní archetypy, na všechno tohleto, aby bylo v podstatě jakoby nezničeno. Oni nechtějí nic jako pálit, nějaké knihy, to oni nechtějí. Oni zkrátka chtějí, aby národy zapomněly. Je to ten soft model řízení. No, co je to soft? No školství, to je to nejvíc, které je soft, měkké. Tam totiž měkce tu novou generaci jako modelínu přeformátují a přemodelují tak, jak oni potřebují. Vyjde z těch škol nový volič a koho volí? No šup, šup, volíme Piráty. To znamená stranu, která nemá naprosto žádné ukotvení, která je stranou pro takzvané kosmopolity. No, tak se podívejte na pana Bartoše. Byl před volbama, vyrazil se svojí manželkou do Barcelony a nevyrazil na památku Salvadora Dalího, nebo ten chrám La Guardia, myslím, ten nádherný chrám v Barceloně. A tam ne, tam ne, tam prostě oni nevyrazili. Oni vyrazili někam jinam, vyrazili do muzea. Do muzea na výstavu svobodných zednářů. Ta výstava se jmenovala La Lume Negra.
černé světlo. No a oni tam pózovali, to jsou ty fotografie v tom článku, pózovali tam před těmi zednářskými symboly, teď ukazovali ty rukama ty symboly, tohleto toho vidoucího oka a tak dále a tak dále. A někdo si říkal, dělají si třeba z toho legraci nebo prču nebo takhle, je to jako co to má společného. Jenže potom se ukázaly fotky, že tohleto nebylo jenom tak jako nějaká prča, protože se objevila i fotografie pana Bartoše, Ivana Bartoše, jak sedí v Děčíně, a myslím, že to byl Děčín, v tamní synagoze, nebo ne, v tamním muzeu svobodných zednářů. A teď nevím, jestli to byl Děčín, tam v tom článku je to napsané, to město. Myslím, že to byl Děčín, ale teď mě neberte za slovo. A zkrátka byl tam v rozmluvě se správcem toho muzea onoho židozednářstva. A mluvili o svobodných zednářích a tak dále. To znamená, druhá fotografie, která jako ukazuje, že Ivan Bartoš se zajímá o svobodné zednáře. Jel kvůli tomu do Barcelony, potom tamhle někde v Děčíně do muzea zednářů. No a uběhne několik měsíců a on teď před několika dny na Babišově iDnes.cz měl rozhovor a tam oznámil, že chce být příštím premiérem. Že má proto všechny předpoklady a že vyhraje volby. A oni to museli publikovat. Babiš to musel publikovat povinně. Chápete? On musel svému konkurentovi to tam pustit, ten článek. No a potom si řeknete, kdo kontroluje vlastně Agrofert. Andrej Babiš? Nebo? A to už si doplňte sami. Takže to je děsivý systém řízení. Děsivý. Není úniku. Oni kontrolují všechno. Úplně všechno. Mluvím samozřejmě o sionistech, světových sionistech, kteří kontrolují globalizaci. Mají podchycené úplně všechno. A chápete, obětí nasunování světového řádu, to znamená nového světového řádu, jedné poslední, jediné světové vlády, světového sionismu, první obětí budou Židé s velkým Ž. Semitští. Ti budou první obětí onoho nového holokaustu. Zániku. Oni se budou samozřejmě bránit. Protože už dnes se brání. Na svoji obranu přivolali Rusko, které kontrolují. A Rusko chrání a brání chasidy před likvidací ze strany sionistů. To znamená, ruský medvěd, který vlastně je řízený Vladimirem Putinem, tak chrání vlastně etnické, můžeme říkat etnické nebo semické židy, ruské židy, protože to je to hlavní pro ně. A Rusko vlastně všechno, co dělá, tak chrání židovské zájmy. Aby se nezopakoval scénář z let 39 až 45. Protože oni už mají zkušenosti, oni ví, že by byli první určení k likvidaci v rámci války mezi Ž a Ž. Protože jestliže jedna strana zvítězí, tak s tou druhou poraženou stranou nebude mít slitování. Protože pravidla té války mezi Ž a Ž jsou naprosto krutá a o tom snad radši ani nebudeme hovořit. Nemají naprosto žádný soucit. Sami k sobě, myšleno. Pokud jsou na druhé straně. To znamená, jestliže oni vyznávají teorický výklad, mají Tóru, tak jsou na straně velkého Ž. Pokud vyznávají Talmud, jsou na straně malého Ž, na straně sionistu. No a běda, kdo se dostane do války mezi ně, když se přichomítne mezi ně. Běda tomu. Takže proto my musíme si dávat pozor, myslím jako národ, obecně jako národ, abychom se nestavili na nějakou stranu v této válce, protože to potom národ úplně semele. A teď mluvím především o snaze sionistů rozpoutat válku proti Rusku.
stavět se na stranu sionistů by znamenalo riskovat vlastně existenci národa jako takového. Takže my se na to opravdu jako můžeme dívat jenom pouze z toho pohledu, že vždycky, když někoho posuzujete nebo posuzujete někdo, kdo za čím stojí, tak si řeknete, podívejte se, Američané rozvracejí támhle tuhletu zemi. Někdo si řekne, no tak logicky, oni z toho budou mít profit, budou z toho profitovat. Ale to není pravda. Ti Američané pouze plní příkazy sionistů. A proč? Jaký je proto důkaz? No v okamžiku, kdy skončí střílení, takzvaná špinavá práce, to znamená revoluce, krev na náměstích, střelba, popravy, tak i když tohleto všechno skončí, tak najednou přijdou jiní lidé v límečcích, přijdou se zvláštními judaizovanými příjmeními, různí, hned například na Ukrajině, tam bychom mohli vyprávět, Waltzman, Salzman, další, najednou se tam začnou objevovat a začnou řídit procesy. Privatizační, vyvádění majetku do zahraničních společností a tak dále, tak dále. A nikde tam už nevidíte ono národní ukotvení jako Američanů. Najednou oni zmizí, jsou pryč. To znamená, američtí neokoní dělají pouze špinavou práci. Oni si myslí, že to dělají pro sebe, ale oni to dělají jenom pro své pány. Dostanou od nich zaplaceno, ano, samozřejmě, ale ve skutečnosti tyhle ty procesy rozvratu řídí světoví sionisté. No a ruský židovský kongres se musí bránit, protože teď se hraje hlavně o Rusko, o jeho zdroje. No ale kromě toho, že se hraje o Rusko, tak se hraje ještě o jedny zdroje v malém cípu Jižní Ameriky, ve Venezuele. Američané rovná se sionisté, aby se tam rádi vrátili k ropným zdrojům. A stojí jim v cestě Nicolás Maduro. Takže tohleto jsou souvislosti, které by byly na dlouhé povídání, ani nemáme tolik času. Máme 21 a nějaké 4 minuty, takže bychom si dali přestávku a hned potom bychom se pustili, Vítku, do telefonických dotazů. Co říkáš? Určitě, určitě. Uděláme to tak, protože přece jenom, aby ten čas byl těm posluchačům vynaložen co nejvíce. Takže, Pavle, dáme písničku jednu, dvě, nebo upoutávku už asi nedáme, že po druhé, tak písničky asi dvě a potom začneme s telefonickými dotazy. Jasně, že ne, upoutávku samozřejmě ne. Dáme dvě písničky kolem 7 minut a pak začneme. Ano, nebo jestli to je moc 7 minut, dám jenom jednu. Záleží na vás, pánové. Ano, tak 5 minut bude stačit, no. Dobře, tak tam dám tu delší a ono to bude tak 4,5 minuty. Dobrý, díky a jedeme. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. No, vidíte, a máme tu poslední hodinu dnešního pořadu. No, vidím, že posluchači jsou rychlí jako blesk. Už volá první telefon. Já jsem chtěl něco říci, ale takže ho hned vezmu do vysílání. Tak, prosím, jste ve vysílání rovnou. To bylo načasované naprosto geniálně. Hezký večer. Jo, díky. Dobrý večer, tady Tomáš. Já jsem chtěl přijít s informací, nebo všiml jsem si, jako informace byla vlastně na Svobodném vysílači ve středu, uvedl to pan Jiří Černohorský. Ano. A týká se toho pána, co se upálil, nebo spíš takhle, týká se do případu toho upálení na Václavském náměstí, protože tam byly vlastně nějaké ty cedulky, ale pan Černohorský právě nějak říkal, že ty cedulky tam nepřinesl ten upálený, ale že to přinesl jeho známý, který tam s těma cedulkama chodí, náboženskýma. A že vlastně jsem pán s těma cedulkama pomáhal hasit toho hořícího dokonce. Takže vlastně tam asi došlo, protože já jsem slyšel i svědectví vlastně jednoho pána, který říkal, že tam viděl pána s cedulkama. To bylo na těch novinkách, vlastně tam byl odkaz na video.
No je to prostě zamotaný. Je to prostě zamotaný a někdo to schválně zamotává. Tak já nevím, možná otázka asi bude taková, jestli o tom něco ví víc. Možná ani ne schválně, protože ten svědek jako říkal na tom videu v novinkách, že vlastně viděl toho pána Sedulka a pak odešel dál. A když se vrátil, tak viděl vlastně toho hořícího. A on si to možná spojil, jako že to hořel ten s těma Sedulkama, ale dost možná, že to spojil jako omylem. No. Takže já jsem to chtěl jenom uvést vlastně, aby se třeba zkusil VK kontaktovat s tím Černohorským, aby zbytečně potom za to nemusel být jako Aeronet bombardovaný, že třeba tam má chybu nebo takhle, no, tak spíš takhle, tak je to napadlo. Dobře, tak díky a to je asi všecko. Taky díky, naschle. Tak, VK, prosím, máš tomu něco nebo? No, já děkuji za dotaz, já musím ale reagovat na jednu věc. My informujeme o událostech, které nám poskytují svědci, buď z místa, nebo kteří nám pošlou informace e-mailem, nebo se nám ozvou, tak publikujeme to, o čem se dozvíme. Jo? Jestli ty informace od nich jsou tlumočené tak, jak mají být, to už my nedokážeme ovlivnit. Tohle je jako pozor. My nejsme arbitři toho, jaké jsou souvislosti na daném místě v daném okamžiku. To znamená, my to nemůžeme nějak rozsoudit. Tohle je věcí orgánů, policie, která musí zjistit, vyslechnout, pokud on nezemře, protože prý je to s ním hodně špatné. No, takže, protože takto, víte, někde třeba něco uvidíte, já nevím, spadne někde z nebe nějaký meteorit, spadne na zem, obrovská rána, tak a přijdou 4 svědectví. Jeden člověk řekne, byl to meteorit, druhý řekne, že to byla sonda, která se zřítila z oběžný dráhy a může mít pravdu, nemusí. Ale jsou to postoje, názory a my o tom musíme informovat, o jejich názorech. To je ten rozdíl třeba od toho mainstreamu, který má dopředu nějakou teorii a žádnou jinou nepřipouští. Ano, ano, to je přesně. Takže umožnit lidem říct to, co viděli a co si myslí, že je skutečně ta pravda. To znamená, lidé něco vidí a něco interpretují a nemusí to tak skutečně být, protože když něco uvidíte, že něco padá, nebo že někde hoří nějaký člověk, tak neznáte ty konkrétní detaily a podrobnosti, jestli tam přišel s cedulkou, nebo s křížkem, nebo se tam jenom kolem procházel okolo toho. To jsou zkrátka už takové detaily, které dokonce jsou úplně nepodstatné. Protože podstatné je to, že policie mlčí, ano, tutlá, dusí a nic nepouští. A to o tom i sobotním incidentu, kdy tam nastalo něco podobného. A tak to by nic. To by mělo někomu sakra oči. Takže já bych jenom pánovi jenom vzkázal, jako nezajímat se o podrobnosti, na nějaké detaily, o nějaké vlastnictví, majetnictví, nějakých cedulek, to nehraje roli. Důležité je to, že jakým způsobem se okolo toho mlčí a všechno se tutlá a dusí. Tohle to, když se dělá, tak to znamená, že něco tam skutečně nehraje. Něco opravdu se nemá Ano, mimochodem, já jsem si dělal i monitoring Českého rozhlasu. Já tady poslouchám každé ráno Český rozhlas plus, protože tam jsou informace, zpravodajství a tak podobně, různé úvahy, komentáře a tak. A celý týden křápali neskutečně skoro každé ráno, když jsem to pustil, ten byl neskutečně o Janu Palachovi před 50 lety. Absolutně něco neskutečného. Pořád Jan Palach a nic o tomto upálení. To je naprosto neuvěřitelné, jakým způsobem se vrací pořád zpětně účelově do minulosti, ale neřeší tohle upálení. To tam vůbec nezaznělo ani písmenko. Já tedy samozřejmě poslouchám úplně celé zpravodajství, protože to poslouchám, když mám snídaní, že očistím si zuby a tak dál a prostě dělám něco na počítači a tak ráno, než teda jdu do terénu, do práce a tak dál, ale vůbec nic takového tam nebylo o tom aktuálním upálení toho člověka. Vítku, v televizi to samé. Celý týden člověk odevře televizi, Palach. A to je to ani slovo. Tak a to už je velmi podezřelý. Máme další telefon. Hezký večer, Petře, zdravím tě. Dobrý večer, Petře, v tu telefonu zdravím protagonisty, zdravím posluchače. Mám dvě otázky. Jedna ještě k té Venezueli. Určitě víte, že minulý rok navštívili dva ruské bombardéry Tu-160 zvané Bílá labuť Venezuelu.
a myslím, že to byly dva letouny nebo tři. Teď bych se chtěl zeptat, jestli to nemohlo taky urychlit tu reakci ze strany teda Spojených států, vyvolat tam ten převrat, anebo naopak Rusko chtělo morálně už dopředu, protože vědělo, čemu se tam schyluje, tak podpořit morálně Chávese nebo prezidenta prostě. A druhá otázka je, vy jste, pane VK, říkal, že určitě s tím musí každý souhlasit, že i naši politici a naši alternativci komentují to dění minimálně v Evropě i v celém světě, ale nikdo se neptá, kdo to způsobuje, kdo je zatím. Nebylo by třeba se podívat, stačilo by se podívat možná, že do protokolu sionských mudrců nebo do jiných knih o téhlete jaksi síle, která už to má vymyšlen stovky tisíce let, a tam by se člověk jaksi dopátral v podstatě toho primárního plánu. Takže to je všechno, kdybyste mi na to nějak odpověděli, budu rád. Takže vypínám se a budu poslouchat. Tak prosím. No, tak já děkuju za dotaz. No tak ty černé labudě Black Swan, tu 160, které tam přiletěly... Bílé. Black Swan, kódové označení na to, pro tyto stroje je Black bílé. Swan, mm-hmm. Černá labuť, i když jsou teda natřený na bílo, ale to je kódové označení na to, severoatlantický alianci, pro tady ty stroje. No, takže když tam přiletěli, tak to bylo samozřejmě už naplánované dopředu, protože ruská rozvědka samozřejmě ví, co se děje. Oni vidí dopředu. Víte, intervence proti nějakému státu, rozhodnutí v americkém štábu náčelníků se přijímá 6 měsíců dopředu. Minimálně půl roku oni, když se rozhodnou rozvrátit zemi, 6 měsíců dopředu je to známé. Ruská rozvědka tam má svoje lidi, takže oni ví, co se děje, takže to byl signál, varování pro Američany, že Venezuela je pod naší ochranou. Byl symbol. Takže to je naprosto jasné. No a ta druhá otázka, kterou jsem se zapomněl. No, musíte vždycky jenom jednu otázku a zapomínám na krátkou. Vítku, jaká byla ta druhá otázka? Nevím, taky nevím. Já taky nevím. Pokládejte prosím jenom jednu otázku, protože já mám opravdu jenom jednoprocesorový mozek. Já nejsme ženský. Máme dalšího telefonujícího. Který umí všechno dělat najednou. No, ano. Máme dalšího telefonujícího, možná, že se připomene někdo ještě znovu. Tak jo, máme dalšího telefonujícího. Hezký večer, prosím. Dobrý večer, tady je Richard Suský. Jednu otázku, prosím. Ano, já bych prosil o nějakou takový porovnání Venezuela, obrovský těžař ropy a Líbie těžař ropy. Jak to porovnat nějak tu situaci v Líbie a ve Venezuele srovnat? No. Dobrý, díky. Náš Saudská Arábie, že? Srovnání je takový, jaký je. Prostě zkrátka Muammar Kaddáfi musel být odstraněn, protože ropu používal pro blahobyt svých občanů. Tak ho odstranil. Museli zničit a zlikvidovat Džamahíry. Znovu, sionisté nedovolí, aby někdo disponoval jejich ropou. Oni říkají, to je naše ropa. Ta, která je pod tímto světem, pod touto planetou, je naše ropa. Protože my jsme dostali od Boha zprávu jako národ vyvolený nad tímto světem. To říká Talmud, to je v Talmudu. Gojové jsou ti, kteří jsou otroky, našimi otroky. A budou sloužit do konce věku, než Bůh sestoupí na tuto zemi a udělí nám vládu a vlastnictví nad celým tímto světem. Dosud jsou Židé jenom správci planety, nejsou vlastníky. Až Bůh podle Talmudu sestoupí na úpatí chrámové hory v Jeruzalémě, předá Židům vládu nad celým světem, nad všemi životy všeho živého. A veškerou planetu, celou planetu, oni budou vládnout. To je proroctví Talmudu. A zatímto oni jdou. A kdo nepřijme Talmud, Talmud jinak je vystavěný na uctívání Bála. Bál je, oni tomu říkají, nebo
v tom učení, v kabalistickém učení, Bál je de facto démonickým stělesněním samotného satana. Je to něco, jako je trojjedinost v, řekněme, v katolické víře máte trojjedinost ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého, tak něco podobného, ale v obráceném obrazu je i v podsvětí. To znamená, že Bál je, je démonickým stělesněním samotného satana. A oni mu slibují při ritu, zednářských ritech, kabalistických ritech, mu slibují věrnost. Bálovi, satanovi. Proto se vlastně sionistům říká satanova synagoga. Z tohoto důvodu. Jinými slovy, tedy krom oni mají několik názvů, sionisté, satanova synagoga a tak dále, tak dále. To je jedno, jak je budete nazývat. Ale v této věci je hlavně tedy důležité, že kdykoliv se vlastně díváte na procesy řízení, tak vidíte, že oni považují veškerou ropu za svůj majetek, za své vlastnictví. To znamená veškeré bohatství pro ně. Oni nedovolí to, té líby, aby ti lidé tam měli svoji džamahiri a mohli mít svůj majetek a mohli mít dobrý život. Nedovolí to ani Venezuelcům, to nedovolí. Chápete? Takže to bylo na dlouhé povídání, nemáme na to čas, ale asi vidíte všechny ty konotace, ke kterým to vede. Takže dáme prostě dalšímu volajícím. A teď to zrovna položil. Teď to položil, nechápu, jak je to možné. No, nevadí, tak on zavolá určitě někdo jiný. Přesně v tuto chvíli. Říkám, počkejte chviličku, to byl nějaký nový volající. Ještě tady jsem dostal maila z kraje, jak jsi mluvil o těch stranách, které jsou jako volitelné, které jsou národovecké a podobně. Prý si zapomněl na Tomáše Vandase a dělnickou stranu. Jaký na to máš pohled? No já vím, ale já říkám, já bych prostě mluvil o někom, jako co já nesleduju. Já nemám čas sledovat opoziční scénu, nevím, jaký mají program, nevím, dokonce možná jsem zapomněl na Alianci národních sil, je jich tam několik těch stran, ale já jsem právě o tom mluvil trochu v jiné souvislosti, právě těch tří bodů. Jo, těch tří bodů. Já nevím, jestli dělnická strana nebo ANS jestli mají a splňují všechny ty tři body, nebo jenom dva z nich, nebo ANS jeden. ANS vím, že splňuje minimálně ty dva body. Jo, to vím. To znamená vystoupení z NATO a z EU, to tam mají na 100%, to vím. Jestli to mají i s tím, že umí pojmenovat ty, kdož stojí za řízení svých procesů, světový sionismus, to nevím. Takhle hluboko jsem to nezjišťoval. Ale každopádně já jako nemůžu někoho ovlivňovat a říkat a vyjděte volit tam a tam a tam a tam. Já jsem pouze konstatoval, že vím, to, o kom vím, je, že Adam Bartoš je ten, který se nebojí a umí tohleto vlastně pojmenovat a sami vidíte, jaké má kvůli tomu problémy. Nebo měl ještě donedávna to soudní popotahování kvůli té kauze u hrobu Anešky Hrůzové a tak dále a tak dále. Takže ono to není jednoduché, to si jako nemyslete, že oni neví, že co to obnáší. Oni by to třeba o tom i mluvili, ale zkrátka nechtějí se dostávat do problémů. No, a to má potom ty souvislosti s tím, že dokážou modulovat a flexibilně měnit svoje postoje podle toho, jak je nutné nebo potřebné. No. To už je potom zase jiný. A to potom jsou ti politici, kteří potom, když jsou sesazeni z funkce nebo abdikují, rezignují, tak najednou to. Hned řeknou, jak to dělali špatně a jak to vlastně opravdu, jak to je jasné a tak dál. Takovejch je. Máme tu ještě jednou Petra, který položí druhou část té otázky. Já bych chtěl poděkovat panu Velká, který mi vlastně odpověděl na otázku, kterou si teda nepamatoval, ale pak ten další diskuter navodil tu otázku. Já jsem jenom se chtěl zeptat, jestli by lidi, když hledají původce, tak nemohli hledat v dílech, jako jsou protokoly sionských mudrců nebo Vyvolený národ, a tam by mohli najít primárně plán, který vlastně se dneska uskutečňuje. To je všechno. Tak díky, nashledanou. No, já si vzpomínám teď, že to bylo připomenutý. Ano, samozřejmě tak můžou hledat, ano, protokol sionských mudrců. Mimochodem také v překladu od Adama Bartoše, který vydal vlastně tady tu knihu, a takže tam můžou také čerpat. Nicméně jsou některé věci, které ani v těch protokolech nejsou. Jsou to věci napojené na
některé knihy, démonologie, především kabalistiky. A to jsou věci opravdu, do kterých se nepouštějte, pokud nemáte určité zasvěcení ve smyslu, ne teď, aby někdo neříkal zasvěcení v kabale nebo u zednářů, to ne, ale jiné, duchovní zasvěcení, to je důležité, duchovní. Pevné duchovní zasvěcení, protože při studiu tady těch věcí se dostáváte do kontaktu s určitými entitami, které začnou vás ovlivňovat doma. V domácnosti najednou se vám otevřou dveře a cítíte, že tam někdo stojí. Protože když jste na určité duchovní frekvenci, tak se začnete prostupovat do takzvaného do obrácené strany světla, la lumnegra. To znamená do podsvětí, do obrácené strany. Začnete pronikat. To jsou právě ty prostory, které způsobují třeba u lidí šílenství a končí třeba v ústavech pro choromyslné, že například slyší cizí hlasy, které k ním promlouvají a myslí si, že jsou to jejich představy a iluze. Ne, nejsou to představy. To k ním skutečně mluví opravdu ty entity. Z druhé strany. A z toho, pokud člověk nemá duchovní průpravu, tak z toho zešílí. Zešílí, skončí v potenci. Tohle to vůbec neskoušejte. Já o tom píšu tu novou knihu a z bezpečného hlediska tam uvedu některé informace. Já se o to zajímám dlouhá léta. Neskoušejte procházet a zkoušet z různých pochybných zdrojů kabalistiku, studovat ji. Neskoušejte to, protože zničíte celou svoji rodinu, protože nejdřív oni zničí vaši rodinu, tyto entity, protože oni se pasou na vaší bolesti, na vašem trpění. Takže tohle tady už zacházím hodně opravdu daleko. Ne, to je výborný. To je výborný, protože já chci říct si tímto, že přesně o toho tady právě je svobodný vysílač, který spojuje tyto dvě věci, takový ty duchovní nauky s tou politikou. To nikdo jiný nedělá a jsem rád, že to říká, že to tak opravdu je. Já proto tyhle ty věci vůbec nechci ani někde jako publikovat na nějakých webech, proto tohleto něco z toho, pozor, jenom něco z toho bude v té nové knize, která tedy už v březnu by teda měla, už to dokonču, měla teda vyjít, tak něco tam z toho bude. Bude tam o kabale, o Mahrálu, o velká kapitola o Reinhardu Heydrichovi, bude tam o organizaci Thule, o německých plánech na určité, řekněme, procesy, které probíhají v dnešní době a tak dále. Bude to velmi zajímavé, myslím si, že mnoho lidí se dozví zajímavé věci, ale jak říkám, je to pouze v nějakém rámci, který je bezpečný. To znamená, aby to někomu neublížilo a hlavně, aby někdo v tom nenacházel nějaké konkrétní návody k nějakému kontaktování něčeho, co by už nedokázal potom ukočírovat a zvládnout. Protože pokud budete pátrat velmi hluboko na internetu, tak ty zdroje najdete. Ano, já si i myslím, že tady opravdu posluchači svobodného vysílače mají k tomuto průpravu, protože jsou tady jiné pořady, kde se o tom dost a dost bavíme. Ano, takže super, já si myslím, že vůbec se nemusíš bát to pustit trochu víc jenom, mezi lidi. Jenom chci říct, prostor posluchačům hlavně. Ano, už. Ale jenom chci říct jednu důležitou věc, že co se týče sionismu, světového sionismu, tak oni slouží kabale, to znamená Bálovi. A z toho potom vychází ta obrovská moc, kterou oni mají, protože podívejte se, jak oni jsou pověrčiví, oni se nemyjou, protože je to ochrana proti posednutí démonem. Démoni totiž nesnáší zápach. Proto se říká o židech, že smrdí, že zapáchají a tak dále. To je kvůli z kabaly, to jsou ochranné mechanismy a tak dále. Všechno to bude v té knize, tam se to dočtete, ale opravdu jsou některé věci, které jsou za hranou dnešního pochopení a dnešního, řekněme, rozsahu, co je možné pouštět jako veřejnou informaci. Takže
takhle to ukončíme. Jistě, jistě než tady ten tak dlouho čeká. Já nevím, jestli víte tu informaci, ale dnes opravdu tady vyšlo někde na, nevím, na nějakým mainstreamu, že byla vyhoštěna nějaká celá rodina z letadla kvůli šílenému zápachu, tak je vyhodili prostě z letadla ven a je z toho průšvih někde. A byli to samozřejmě Židi, že? Jaká rodina? Židovská rodina. Samozřejmě, ano. Jo. No tak to je jasný, no. A je z toho velký průšvih samozřejmě zase. Tak, jedeme dál, tak konečně jste se dočkal, můžete dobrý mluvit. Dobrý večer. Dobrý večer přeju, pánové, Petr od Opavy. Já mám prosím vás dotaz na PVK. Jak si myslíte, že to skončí ve Venezuele? Podle toho, co se dívám na internet, 100 000 lidí utíkají z Venezuely, protože opravdu ta už se nedá vyžít z toho, co tam mají, a přitom pod nimi je největší bohatství na světě. Jak to může skončit? To je jediný dotaz, který mám. Mm-hmm. Děkuju, budu poslouchat. Naschledanou. Tak. No, jak to skončí? Reálně může dojít vlastně k tomu, že vypukne ve Venezuele občanská válka na jedné straně vládní jednotky a příznivci a podporovatelé odkazu Hugo Chávez v podobě Nicolase Madura a proti ním takzvaná opozice vyzbrojená Spojenými státy. To znamená opakování občanské války z Guatemaly, kde přesně to samé udělali Američané. A stejně v Nikaragui, úplně jako přes kopírák, kde bojovali mezi sebou Sandinovci a Somozovci v 80. letech. Takže vidíte, sionisté, když jdou po pachu ropy, neberou se servítky, dají příkaz neokonům a rozbijte tu zemi, rozvraťte tu zemi, my tu ropu chceme zpátky. Takhle to funguje. To je tvrdý. Jako. Dobrá, máme další telefon, takže hezký večer, Davide, jsi ve vysílání. Zdravím posluchače, zdravím Pavla, zdravím pana Vítka, zdravím pana VK. Mám dotaz nebo takovou myšlenku, že pokud teda podepsala Francie s Německem tu dohodu, tak lze více než 99% očekávat, že Brexit bude, ať už tvrdý nebo měkký. Jestli tak vidí pan VK, děkuji, budu poslouchat. Naschle. Díky. Prosím. No, samozřejmě, že jestli někdo něco chtěl z Francie a tady z Německa, někoho se zbavit, tak to byla Velká Británie. Velká Británie totiž byla koněm, řekněme, amerických neokonů v Evropě dlouhou dobu. Ale ještě jedna věc je tam důležitá a velmi, velmi zásadní. Velká Británie, jakožto sídlo de facto domu Rothschild a můžeme říkat i domu Sion jako takového, má být odděleno od těla pacienta. Znovu opakuji. Mnohokrát jsem to říkal a musím to znovu zopakovat. Chirurg nikdy neoperuje na vlastním těle. To znamená, nelze rozbít Evropskou unii ve chvíli, kdy ještě Velká Británie, sídlo sionistů je uvnitř Evropské unie. Není to možné. To znamená, Evropskou unii lze rozbít jenom ve chvíli a poté, až dojde k dokončení Brexitu, až bude Británie oddělená. Potom se začnou dít věci v Evropě. O tom si potom budeme povídat. To se potom budou všichni divit. Na to si všichni počkáme. Takže na to teď jako fakt není čas to rozebírat. Musíme dát prostor dalšímu volajícímu, protože opravdu jsme tu přetáhli tím povídáním, máme už po půl, takže jestli máme dalšího volajícího. Nemáme teď momentálně, nicméně je to otázka po mailu. Uměl byste zdůvodnit, proč Pjakin ve svých vystoupeních prakticky nikdy nemluví o sionistech? Je možné, že za GP, asi globálního prediktora, lze považovat právě sionisty, se ptá Štefan. No, takhle. To GP
co teda já jsem měl možnost se setkat, tak je technické zařízení, technologické zařízení. Nazývají globální projektor pro projekci určitých vizí. Proč tomu Valery Pjakin, proč to personalizuje a nazývá to globálním prediktorem, mi trochu hlava nebere. Možná je to trochu jakoby snaha o utajení informačního zdroje nebo o utajení jeho zasvěcení. To jsou různé možnosti, protože o tomto se nesmí jako hovořit v nějakých konkrétních mezích, konkrétních konotacích. To je prostě zakázaný, to se nesmí tady o tom jako nějak konkrétně hovořit. A jenom když se jako nahlédne, tak tam uvidíte právě ty věci, které jsou opravdu na zvracení. Znamená, pokud není duchovní průprava, tak z toho zešílíte. To je zařízení, které pomáhá vlastně otevírat tu komunikaci. To znamená, že oni tam sedí okolo těch stolců a oni komunikují s jednotlivými entitami, která je vlastně držená v tom kruhu. Ona nemůže vystoupit, nemůže na ně se vrhnout. Nemůže je pohltit. To jsou vlastně ty projekce. Takže tohle to všechno oni mají v podstatě jakoby nastavené tak, že on pouští velmi důležité informace. Důležité. Ale z nějakého důvodu on nemůže mluvit o sionismu a o jejich plánech. Já si to vysvětluju tím, že on je public figure, on je veřejná osoba a oni by ho umlčeli. Nějaký ten signál tam už byl vyslaný tím, že on přišel o svoji manželku. Já to považuji, že to nebylo jenom tak nějaká náhoda. Nemám proto samozřejmě důkazy, ale protože bývaly ještě doby, kdy on pouštěl víc informací, určitě si vzpomínáte na jeho video, kde vysvětloval principy vlastně té pyramidy a mluvil tam vlastně o Židech v tehdejším Rusku, to video tam je. To bylo dřív, teď už ne. A může to být jenom moje domněnka, ale z nějakého důvodu prostě on ví, co dělá, co si může dovolit. Tak, on ví, co si může dovolit, ale co už nemůže. Takhle bych to řekl. Dobře, protože jsem v anonymní rovině, tak já si to můžu dovolit, ale on ví, že zřejmě už by nemohl. Asi takhle, jo, bych to řekl. Jo, máme tu další dva telefony, takže první beru do vysílání. Hezký večer, mluvte. Dobrý večer, tady Tomáš z Ostravy. Zdravím. Večer. Vítka, Pavla, zdravím pana VK, vaše pořady jsou skvělé, nicméně měl bych taky dotaz ohledně Izraele. Ministerstvo obrany zveřejnilo, že bude nakupovat nové radiolokátory a v tisku byla zpráva, že budou nakupovány z Izraele. Když tahle technologie se dá nebo se vyrábí i v okolních státech, v Německu, v Polsku, já nevím, ve Španělsku. Co si o tom myslí pan VK? Ale především u nás, je výborná. Děkuji, jdu poslouchat. Tak jo, super, takže prosím. No jasně, no, protože to je zase napojení na Izrael, na izraelské zájmy, to znamená zase ta stopa Praha jako centrum světového židovstva, Praha nad Mahrálem, obrácená strana Jeruzaléma, úzké propojení semitských židů, to znamená semitská stopa Praha, Jeruzalém. Proto i Miloš Zeman v Knesetu promlouval jenom k části poslanců Knesetu, sionisté odešli. To má tady ty souvislosti a přesahy. No a když je Praha spojená takto pupeční šňurou s Jeruzalémem a s Izraelem, no tak je jasné, od koho bude nakupovat, ne? Technologie, to je propojené, to jsou, protože kdo rozhoduje o biznesových zakázkách ve vládě, no to jsou zase nosatí pánové, na obou stranách, no tak v Izraeli logicky, ale i v Praze. To by bylo cena jinou diskuzi, chápete? No snad si nemyslíte, že oni nechají dělat gojmy nějaké velké zbrojní zakázky s izraelskou firmou. No oni by s ním ani nemluvili, protože to není košer, to se nedělá. Takže tak to. Úplně logicky. To mě vůbec ani nepřekvapuje. Takže další telefon. Hezký večer. Dobrý večer. Ano, jste ve vysílání, mluvte.
Dobrý večer, tady je další Tomáš z Ostravy, ku podivu. Poslouchám vás už dlouho a je to zajímavý. Zdravím vás všechny. Chtěl jsem se zeptat na tu Velkou Británii, protože mě nejde do hlavy, oni teda si odsouhlasili Brexit, teďka se tam mluví o nějakým druhým referendu, což mi přijde naprosto šílené, protože referendum se dělá tak dlouho, až jde podle něčích představě. Ale oni jsou zaplaveni muslimy takovým způsobem, co oni s tím budou dělat. Co s tím jako budou... Tam jsou starostové, ty města jsou zaplavené muslimy. Co si myslíte, že prostě jako budou řešit tady v tomhle? Těch Angličanů, já tam mám spoustu známých, těch Angličanů už tam jako by moc není. Dobře, díky za jasnou otázku. Děkujeme. Já jenom doplním, že my jsme na Facebooku, na svobodném vysílači, na kanále Facebooku a uveřejňovali. Já jsem to tady dával dohromady asi 20 velkých měst ve Velké Británii, kde jsou starostové muslimové, potom ve 30 Greater London, to znamená ten větší Londýn, v podstatě ta část region, takzvaný county, čili okres, by se to řeklo, no provincie, tak tam ve 30 jaksi městech a i radnicích jsou také jaksi primátoři, nebo by se řeklo, ano, primátoři, starostové, muslimové a tak dále. To je opravdu něco neuvěřitelného, kolika městům. Já tady nebudu vyjmenovávat, mám to tady, mohl bych to najít a nemáme na to čas. Stačí Londýn. Ale právě ty pakistánských starostů, mimochodem, je zhruba asi 5 nebo 6, jo, a mimo Londýna, ale se to fakt jako neví, jo, no, pouze záleží na takhle, jo. Ale to není překvapivý, protože to je všechno součást takzvaného velkého plánu na vytvoření takzvané superkrize. Protože vy, jestliže chcete zlikvidovat všechny vlády, tak musíte nejdříve nastavit situaci, kdy vláda nebude schopná řešit hlavní zásadní problémy ochrany vlastního národa a národ ztratí důvěru ve vlastní vládu a začne volat nadnárodní organizace po ochraně. To je součást takzvané superkrize. To znamená, to ještě zdaleka není ani v Británii u konce. Znovu, Brexit. Proces Brexitu. Oni mají nějaký model. To znamená, oni si vytvoří malý prototyp světové vlády na území Velké Británie, jak to bude vypadat. To znamená, většina obyvatelstva bude muslimská, muslimského původu etnického, a ti, kteří nebudou etničtí, tak budou smíchaní rasově. To znamená ve smíšených svazcích, mulati a tak dále, a tak dále. To znamená smíšená rasa. Nízké mzdy, nízké příjmy, vysoká kriminalita, chudoba a tak dále, a tak dále. To znamená ideální podhoubí pro vytvoření nadnárodních procesů řízení. Prvním krokem bude likvidace britské královny. Ona sice už je pod jejich kontrolou, ona dokonce už nemá ani vlastní sídlo, ale to je Rothschildovo mimochodem. Ona se půjčila v roce 58 peníze a jako to je půjčené od Rothschilda mimochodem. Královské sídlo, myslím Westminster, Rothschildovi. Takže v nějaké chvíli ona bude zbavená takzvaného Commonwealthu, až přijde správná doba. Ale oni to nemůžou vzít násilím, ne. Musí si to vykřičet britská ulice. Ano. Ale pozor, Britové, rodilí Britové to nikdy neudělají. Ale kdo to udělá? No přece noví Britové, muslimští Britové, ti až zaplaví ulice, začnou řvát, tak královna velmi ráda výměnou za svoji bezpečnost bude emigrovat. Zřejmě za svými příbuznými do Ruska. No, je to možné. Takže dáme prostě. Ne, opravdu, jako protože to je královský rod Romanovců je napojený na Coburg Gotha a na její rodovou linii. Myslím starou. No, tak starou, no, královnu, no, samozřejmě. Dobře. Já jenom s dovolením vyberu jenom pár těch měst, abychom si to opravdu ozdrojovali, protože to je neskutečné a jaká honosná velká města to jsou. Kromě Londýna to tady nebudeme říkat, ale jenom pár. Třeba starosta města Birmingham, Khalid Mahmud, a člen městské rady je Shabana Mahmud, zřejmě nějaký příbuzný. Dříve tady byl starosta v Birminghamu Chaudhry Abdul Rashid. Starosta města Blackburn, Mohamed Khan.
starosta z Pákistánu, pákistánského původu v Bradfordu ve Velké Británii, Mohamed Ajib, člen městského zastupitelstva Bradford Východ Imran Hussein, starosta města Leeds, to je velké město, Mohamed Iqbal, starosta z Pákistánu města Luton, také velmi známé město, Mohamed Aoub, starosta Manchesteru dokonce, starosta Manchesteru Abzal Khan, starosta, jak se to jmenuje, Oldham, Shavit Ichal, zástupce starosty města Oxford dokonce, Sayed Malik, nebo Malik se to čte, starosta města Sheffield poslední, Majid, člen zelených, a to je somálský imigrant. A tak dále bychom mohli pokračovat dále, to je opravdu neskutečné, Velká Británie je absolutním rozkladu v tomto ohledu. Určitě to budou volit, tyto starosty nebudou volit běžní rodilí Britové, že jo? Takže to určitě v tom případě tam je většina, nebo aspoň ta většina, která jde k volbám, tak to budou ty muslimové. Takže už z tady toho poměru si můžeme vyredukovat, kolik tam těch muslimů je, jenom, protože jenom Londýn má asi, jestli se nepletu, 14 milionů lidí, jestli se nepletu, nebo už je to možná víc. Je to tak, jo? Takže tam bude opravdu velké množství už muslimů. Máme tady další telefon, myslím, že volá paní Lenka. Hezký večer. Já vás zdravím, hezký večer. Já jsem se chtěla zeptat, ono se to dneska hodí, pan Lenka o tom trošku mluvil, o těch entitách, které komunikují s lidma, vidí dopředu, jsou bez pochyby velice inteligentní podle toho, co pan VK říkal, ale jsou zároveň i velmi nebezpečné. A já jsem se pana VK chtěla zeptat na tohleto, jestli on věří, že jsou to, tak jak píše Bible, anděle, démoni, satan, a nebo jestli si to myslí tak, jak to prezentuje například Svobodné rádio, že je to nějaký obecný vědomí lidstva, dobrý, zlý, zlo, dobro. Neumím si představit, jak by obecný vědomí komunikovalo a stálo uprostřed kruhu a komunikovalo s lidma a zároveň bylo tak strašně nebezpečným lidem, že by třeba zničilo člověka nebo jednu rodinu. Takže tohle je má otázka. Děkuju. Hezký večer. Hezký večer. Ano. Já děkuju za dotaz, ale to jenom musím upozornit, tyhle ty entity, o kterých teda já jsem jenom něco lehce nakousnul, tak tam není vůbec nic společného s inteligencí. To nejsou inteligence. To jsou těžko se to popisuje. Jsou to určité entity, které se řídí, které se řídí skutečně pouze, jsou zhmotněné nenávistí a neskutečnou nenávistí. Neboj se to říct, VK, tady na svobodném vysílači, tady na tom lidi jsou instruovaní. Ono je to těžké definovat, ale můžete si to představit jako něco, čemu by se říkalo čiré zlo. Mhm. Jinak to nedokážu pojmenovat, čiré zlo. To znamená nenávist ke všemu, co bylo stvořeno boží cestou. Mm-hmm. Úplně stělesně nenávist ke všemu, tam nehledejte žádnou inteligenci. Nicméně tohle to opravdu není na tento pořad, to opravdu ne, to nebudeme probírat, já jsem ani nechtěla to nějak začínat, nebo to tady to. Ale ono je to důležité kvůli tomu, že v nějaké chvíli se k tomu dostanete, jakmile začnete řešit sionismus. Jasně. Protože kdykoliv si vyhledáte na internetu sionismu, začnete do toho trochu více vrtat. Dříve či později vás cesty zavedou ke kabale. A jakmile začnete procházet kabalu, dostanete se i k tomuto, o čem jsme teď hovořili. K různým entitám, různým rituálům a tak dále a tak dále. To znamená, ta moc vychází z nepředstavitelných struktur, se kterými si nikdo nesmí zahrávat, není hodno si s nimi zahrávat a v každém případě každý musí být obrovsky opatrný, aby někoho nenaváděl k nějakým experimentům. To by bylo největší šílenství, které by vůbec mohlo být učiněno, proto i já si dávám velký pozor, abych pouze popisoval to, co provádějí sionisté na povrchu této planety, to znamená v tomto prostoru, to znamená
to prostředí. A aby to nezacházelo do určitých, řekněme, takzvaných, já nevím, okultních přesahů, protože jakmile, takhle, pokud se zajímáte obecně o sionismus, to znamená světský sionismus, tak tam se pohybujete v politice, v ekonomice a ve válkách a tak dále. Jo? Ale jakmile začnete zacházet do kabaly, okamžitě jste na úrovni okultismu a okultistiky a tam už je to opravdu, jako jak se říká, o ústa. Takže toto nebudeme probírat a pustíme do vysílání dalšího volajícího, pokud máme někoho. Ano, jste ve vysílání, mluvte, prosím. Dobrý večer, tady posluchač 1965 Východní Čechy. Já bych se chtěl optat ohledně těch sionistů. Dalo by se zastavit ty jejich procesy globalizace, digitalizace, velký bratr a já něco všechno vyvoláním celosvětového EMP a nebo přírodní cestou, jako jsou sluneční vírun a takový, jo, prostě, že by nešla elektrika na celý světě, vrátili bychom se o 200 let dozadu, jo, ale tohle ty procesy by byly podle mě zpomalený, aspoň minimálně, si myslím. Jaký na to má názor pan VK? Děkuji, budu poslouchat. Díky, to je zajímavá myšlenka. Se nám asi potom nedovolal. No, co se týče elektřina, prosím vás, nemá tady s tím procesy sionistické moci naprosto nic společného, protože oni nepotřebují komunikovat s nikým ze svých poddaných, oni potřebují pouze řídit moc. A to znamená, ani ve středověku nebyla třeba elektřina k řízení moci a k vedení válek. Jo, já mám obavy VK, že myslel třeba 5G sítě a ty věci, jo? A takhle samozřejmě. No pozor, já na to chystám jako článek, zase trošku takovej komplexnější, ale znovu, ano, tam jo. Tam je určitá hrozba, protože lidský mozek, tak jak je navržený, tak obsahuje vlastně v podstatě filtry, které chrání příčetnost člověka. To znamená, aby neviděl, aby neslyšel a aby nosem necítil a jazykem nevnímal některé zrakové vjemy, sluchové vjemy, čichové vjemy a chuťové vjemy, které by vnímal, kdyby tyto filtry v mozku neměl aktivované už od svého narození. Duchovní růst spočívá v tom, že tyto filtry umíte vypínat a umíte si pouštět do hlavy jiné, řekněme, struktury, které normálně mozek nevidí a oči potom nedokážou ty informace zpracovat. To znamená, vy je nevidíte, ale oni jsou okolo vás. Ale vy nedokážete je slyšet, vidět, cítit nic. Normálně, když teda máte v pořádku jako hlavu, mozek, jo? V pořádku, ale pozor. V některých situacích mechanické, elektrické, elektromagnetické poškození, dlouhodobé účinky elektromagnetismu můžou způsobit určité změny v mozkové tkáni, které někdy, ne vždycky, ale někdy nešťastnou skoro okolností můžou vést k tomu, že některé blokační filtry jsou deaktivovány a lidé začnou takzvaně šílet. To znamená, najednou slyší cizí hlasy, cítí pach a zápach síry, cítí kroky nebo slyší kroky a tak dále, nebo dokonce vidí, já nevím, nějaké postavy, mluví s nimi na dálku a tak dále a okamžitě běží k doktorovi a říkají, pane doktore, já blázním, dejte na to nějaké léky, ale tohle toho není žádné bláznění. Zkrátka, ten člověk v hlavě v podstatě se mu odblokoval některý z těch blokačních filtrů a on teď zkrátka vidí to, co se nachází v časoprostoru reálně paralelně k našemu světu. To znamená, chápete, proto třeba malé děti si povídají, ne všechny, některé děti, když se narodí věk 2, 3 až 4 roky, si povídají s takzvanými imaginárními kamarády. Sedí na posteli a povídá si s někým naproti. Malé dítě povídá si. A rodiče to většinou hodnotí jako samomluvu. To není samomluva. To dítě si hovoří s fyzickou entitou, kterou ovšem vidí díky tomu, že má ještě některé nevyvinuté blokační mechanismy mozku.
To znamená, jakmile vyrůstá, tak tady ta schopnost najednou zaniká a dítě už je takzvaně normální a už nikoho nevidí, s nikým se nepovídá. Tohle to by bylo na jinou diskuzi. Některé ty věci budou v té knize, budou tam vysvětlené i s některými odkazy na odborné studie a tak dále, a tak dále. Takže tohle to nebudeme teď rozebírat, nebo aspoň taková návnada na tu novou knihu, no, tak uvidíme. Takže dáme ještě prostor jednomu volajícímu, jestli teda máme někoho. Teď to zrovna není, ale já musím říct, že se mi to velmi líbí, toto dneska, o čem tady mluvíš, protože mnoho lidí se právě vždycky ptá, co teda máme dělat, jako co máme dělat, a já vždycky říkám, pracovat na sobě. A to je přesně ta práce na sobě, toto. Odblokovávat si tyto bloky, které tam jsou, aby lidi byli citlivější, aby viděli vlastně, co se opravdu s nima děje. Je to tak a opravdu jako úplně v klídku tady o tom mluv, protože si myslím, že tady jsou na to lidi připravení, opravdu na svobodný vysílač. No to jo, já jenom, abych to uvedl na prvou míru, já právě bych byl velmi nerad, aby někdo odblokovával tyhle ty filtry. Ano, dokud nebude čas, ano. Přesně tak, souhlasím, naprosto, ano. Protože to by bylo asi to nejhorší, co se vůbec mohlo udělat, přesně. Protože to jsou opravdu věci, které vyžadují některé, samozřejmě, že víra pomáhá. To znamená, pokud jste nikdy nevěřili v Ježíše Krista ve vyšší moc, pokud jste ateisté, tak v tom případě, v žádném případě nikdy a za žádných okolností s tímhle tím nesmíte experimentovat. Na to zapomeňte, jako kdyby to neexistovalo, jako kdybych o tom nemluvil, protože to byste se vystavili, tomu nedokážete potom se bránit. To nikdy nezkoušejte. Takže, ale jak říkám, lidé, kteří jsou hluboce věřící, mají duchovní průpravu, tak když oni sami tím, že věříte v Ježíše Krista, tak oni se vám začnou tyto entity ozývat sami, protože je tím rozčilujete a velmi je tím urážíte a provokujete tím, že věříte. To znamená, oni se vám začnou sami ozývat. Proto i třeba hluboce věřící lidé, například, já nevím, jim dělají problémy, třeba bydlí někde v nějakém domě a se jim otevírají například skříně a vypadává jim nádobí samovolně ze skříní, jakoby prudkými údery, jako kdyby to někdo vyhazoval a tak dále, a tak dále. Někdo tomu říká poltergeist a tak dále, a tak dále. Ale vždycky je to spojené v rodině s někým, kdo je hluboce věřící a nebo má takzvaně otevřenou mysl. Může to být i dítě. Jo, mimochodem, ano. Které navazuje určité kontakty s někým, kdo opravdu pochází z těch entit, které se takzvaně živí na lidské bolesti a na to vlastně působit problémy v rodině, takže tohle to opravdu naprosto rozumím. Já se obávám, do tohoto pořadu to fakt není, protože tady lidé očekávají spíš politické souvislosti. Já si myslím, tak, já doufám, že se k tomu příště vrátíme a že budeme řešit politické záležitosti, protože to ten pořad je. Ono s tím ale skutečně to naprosto souvisí a pokud se to oddělí jedno od druhého, tak to není úplně ono. Dneska se mi to moc líbí. Je tu ještě jeden telefon teda, takže poslední telefon. Prosím, jste ve vysílání. Dobrý den, Pavel Ostravy. Opět Ostrava. Ano, Ostravaci zdravím. Kdyby se to teda tak začali, já bych se teda zeptal ještě, jestli nějak s tím souvisí knížka od Alista Crowleyho Liber Legis. To by byla první otázka, já si můžu ještě druhou, já vím, že to se máte moc rádi, ale... Tak prosím v rychlosti. Jo, ale potom ještě jsem se úplně ze začátku tady té relace, já jsem si to na to Unii Francie Německo, že oni jakože, pan Vecha tam říkal, že jako oni, že zůstanou sami jenom se sebou a že nebudou mít co dělat, kde si, co si, takové to souručenství. A já si nemyslím, že by to bylo až tak špatný. A na druhou stranu si myslím, že ono, takový ti lidi, kteří to tady vedou, Že oni to snad ví, že bez té Francie a bez toho Německa, že by to šlo líp a mohli by se snad i dostat k lepším korytům. Dobře, tak jo. Jo, jestli rozumíte, to bylo úplně ze začátku, já mluvím teďka tady o tom, o tom paktu. Já vám rozumím, no děkuju za dotaz. No. Tak jo, díky, nashle.
Díky, na své, budu poslouchat. No samozřejmě, ale to naprosto nepřichází v úvahu, protože ty kádry, které jsou momentálně u politické moci ve všech zemích Evropské unie, nikdy takové procesy nedopustí. To znamená, i kdyby se Francie začala, kdyby tam zavedli, já nevím, povinnost platit daň ze vzduchu, kdyby tam zavedli povinnost, já nevím, že se budou stavět na každý vesnice 50 metrů vysoký mešity nebo minarety, nějaký jiný bláznoviny, tak všichni politici v Evropě nakonec na to přistoupí. Protože jejich úkolem je poslouchat, ne sloužit vlastnímu lidu. Poslouchat nahoře nadnárodní struktury řízení. Sionisty, pro boha, tak se podívejte na ty politiky, zapněte si tu televizi, zapněte si tu českou, nebo já nevím, všechny. No, takhle. A podívejte se na ty politiky. Chceme v Evropské unii, chceme integraci v Severoatlantické alianci, evropské hodnoty, euroatlantické hodnoty a tak dále, a tak dále, a tak dále. No a chápete, tam není jediný politik, který by sledoval primárně národní zájem, jenom tak možná kromě prezidenta Miloše Zemana, který akcentuje ekonomické národní zájmy. No, on si to může dovolit z mnoha důvodů, dneska jsme o tom mluvili, proč, kdo ho chrání a tak dále a tak dále. Takže jako, to není určeno tak, že ono by bylo něco lepšího. Oni jsou, to jsou jako opičáci. A teď to nemyslím nějakým příměrem, ale doslova. To znamená, jakmile oni udělají svazek a chceme se integrovat do federace, Německo a Francie, oni to udělají dohromady, to okamžitě všichni se chtějí k ním připojit a opičit se po nich. Okamžitě všichni. Zrovna teď jsem dostal tady odkaz, že paní Jourová měla v Senátu České republiky povídání o tom, že najednou začínají procesy, že se ubližuje Židům. To měla tam projev v Senátu. No, paní Jourová, europoslankyně, komisařka. Takže tohleto, tak ano, vidíte, ano, oni to chápou, oni to vědí. A kteří Židé mají strach o svůj život? No, semitští. No, v Praze. No, že sionismus šlape na plynový pedál. Mm-hmm. Uzavírají se v Achenu smlouvy u hrobu Karla Velikého, prvního globalisty v Evropě. Mm-hmm. No, takže oni se bojí, protože oni ví, že budou první na řadě. Jakmile se začne likvidovat bílá rasa, to znamená, to je největší hrozba pro sionisty, samozřejmě, z mnoha důvodů. Vzdělanostně a bojovně a tak dále a tak dále. Ale oni vidí, že oni mají nějaké zkušenosti, oni mají nějaké vědomosti a oni by byli první na řadě. Podívejte se, stejně jako za druhé světové války a ještě před ní, tak primárně v nacistickém Německu primárně první se řešila židovská otázka. Ale pozor, hned co přišlo po ní, byla otázka i Slovanů. Ta přišla v roce 1942. Heydrich se o to staral. To znamená, co se Slovany. To byl ten plán, generál plán Ost. Po skončení války odsunul všechny Slovany na Sibiř. Z Evropy. No, takže oni jsou první. Oni budou první obětí sionistů. To znamená semičtí Židé. S velkým že. Proto oni se bojí. Chápete? Takže to je právě ten problém, že někdo si prostě myslí, že někdo jede antisemitismus, když mluví o sionistech. Ne. Sami Židé, podívejte se na videa z New Yorku, z Izraele, jakým způsobem tam semičtí Židé protestují proti sionismu. Oni proti sionistům, že ohrožují Izrael a postavení Izraele. Stop endangering, že ohrožujete Izrael. Zastavte to. Jo, na sionisty. Takže to je právě ta válka mezi Židy a Židy a to je právě jedna z těch věcí, která není veřejně viditelná. To znamená, že ten, kdo se o to nezajímá, tak to nevidí. A já, když to vysvětluji třeba v článcích, tak jsem rád, že lidé to začínají chápat a vnímat ty rozdíly, že jsou dvě obrovské skupiny v podstatě světového židovstva, kteří mezi sebou vedou nelítostnou válku. Ale to není nová válka. To je boj, který se překopíroval z druhé světové války a ještě před ní.
probíhal. Mm-hmm. Že to jsou velké konotace a velké rozsahy a přesahy, na to fakt nemáme čas, máme už po 22. hodině, budeme se muset asi rozloučit, takže já ti předám slovo, Vítku. Čeká tu ještě dlouho jeden posluchač na telefonu. Máme 06, jo, tak chtěl říct, že už budeme končit. Jirka, co bude následovat studio, tak ten říká, že můžeme přetáhnout. Záleží na panu VK. VK, můžeme ještě jeden telefon, dlouho tady čeká. No, tak ještě jednu otázku, no, zvládneme. Tak jo, fajn, super. Takže jsem ukecal, hezký večer. Povídejte. Dobrý večer, jsem ve vysílání, dobrý večer. Ano, teď jste ve vysílání už. No. Já jenom takovou poznámku, snad ani ne nějakou otázku, jenom takovou poznámku, ať si konečně lidi uvědomí, že to, co se děje, že to je všechno jenom boj dobra se zlem, nic jiného, že na jedné straně je dobro, kde je Bůh, Ježíš, Kristus, Panna Maria, všichni svatí, a na druhé straně je ta kabala, satani a tohle. A dneska, co dneska máme, dneska nám vládne satanismus. Podívejte se, co se děje ve světě. LGBT, různý úchylnosti a tohleto. Dokud se lidi neuvědomí, nezačnou se chovat tak, jak se mají chovat, nezačnou uznávat, vyznávat Boha, prostě tak se nic nezmění. Je to jednoduchý, nic v tom není potřeba hledat. Dobře, fajn. Je to prostě takhle. Děkuji, díky moc. Pěkně. Díky moc, tak jo. VK, chceš tomu ještě něco říct, nebo už to ukončíme? Jako s tím se dá souhlasit, no samozřejmě, to je ta ultimátní rovina, oni tomu říkají, to je univerzální pravdy, to znamená univerzální dobro. Já bych tam jenom nesouhlasil s tou poznámkou, že jako boj mezi dobrem a zlem. Ty nejkrutější boje probíhají mezi jedním a druhým zlem. Ano, přesně tak. To jsou ty nejkrutější boje. Dobro je většinou nastavené tak, že je v roli oběti. Jak je psáno v Bibli, když dostaneš ránu, nastav druhou tvář. Mm-hmm. To je dobro, to je signál dobra. Samozřejmě, že je to zároveň signál ale slabosti a podřízení rovněž a současně. Takže to už trošku přechází do filozofických úvah formátu Hegela nebo Nietzscheho, samozřejmě jsou velké formáty světové filozofie, mimochodem také Židé, jo, aby to bylo prostě úplně zabitý, ale Hegel o tom vlastně píše v rámci takzvané, on tomu říká dialektika, nebo říkal tomu dialektika, a tohle je přesně ta otázka toho, kde se vlastně nachází ta koncepce dobra, jestliže dobro je definováno nečinností. Protože jakmile začne být definováno činností dobro, stává se zlem. Ano. To je ta ultimátní pozice Hegla, ale samozřejmě, že se o filozofii zajímáte, tak to je něco jiného, ale tohle je jedna z věcí, na kterou když začnete přemýšlet, tak vypadá jako gordický úzel, taková hádanka, která nemá v podstatě řešení, a ono to opravdu má něco do sebe. Ale jak říkám, na to nemáme teď čas, máme 22.09, já se budu muset rozloučit. Loučím se s tebou, Vítku, loučím se s tebou, Pavle, se všemi posluchači Svobodného vysílače CS a se všemi čtenáři Aeronautu.cz. Doufám, že dneska jsme vás příliš nerozladili v druhé polovině interakcí trochu odběhnutím k jiným tématikám, než byla politika. Příště už se budeme věnovat jenom politice a opět budeme příští pátek probírat aktuální témata, všechno nového, co se stane doma nebo z domova i ze světa. Takže prozatím vám přeji krásnou dobrou noc. Já ještě musím říct si k tomu, naopak lidi tady píšou, že to dneska bylo velmi dobrý právě proto, že se odběhlo k tomuto tématu, se to svázalo. Ano, a já jsem též toho názoru. Tak jo, díky tak, moc, mějte se krásně. Já jsem názoru přesně opačného, takže doufejme, že příště budeme řešit pouze politiku, protože na různé energie z vesmíru tady máme jiné pořady. Každopádně já bych jenom pozval příští týden velmi rád na 30. ledna ve středu o 19 hodin. Budeme probírat pátý díl
mafie a řekněme podsvětí napojeného na českou politiku a budeme řešit džihad mobily, takzvané, což jsou Toyoty a distribuci a drogy českou islamistickou scénou. Jakým způsobem jsou státní úředníci a na ně navázení i politiky napojení v podstatě na tento řetězec, kdy se tady distribuují a prodávají drogy. My jsme se dostali, respektive Michal bude číst zprávu operativy v rámci sledovačky určitých lidí, máme adresy, máme státní poznávací značky vozidel, máme v podstatě i jména dealerů drog, islámistů tady v České republice a budeme samozřejmě citovat i transfery džihádomobilů takzvaných, to znamená Toyot do Německa a dělá to zhruba 20 milionů euro měsíčně, to znamená zhruba 500 000 000 korun. Je to opravdu něco neskutečného, takže příští týden, pravděpodobně ve středu 30. ledna od 19 hodin, poslouchejte určitě Svobodný vysílač, ale i kdykoliv, protože pro vás vysíláme 24 hodin denně. Takže Pavle, děkuji moc za vysílání, VK, taky tě zdravím, zdravím zároveň všechny posluchače Svobodného vysílače, čtenáře Aeronetu a těším se příští pátek od 19 hodin také na aktuální události. Hezký večer, díky Pavle. Ahoj, hezký večer, mějte se moc hezky, nashledanou.